Je tam aspoň ta znělka, bro? Hej, co mi ta hra udělala s rozlišením? Jsem to dával do Full HD a no mi to hodilo monitor úplně do píči. Ne, dobrý, když vás mám zpátky, počkej. Hail to the king, baby. Už dobrý, já jsem vás musel hodit zpět. Game of Thrones, kliknutím budete pokračovat. Dobré, ale ta znělka tady není. A tak tam jsou tam dabéře, není tam ta znělka. Nechutné. Dostal si takzvaně sezóně osmičkováno. Četá jsem nebyl vysezóně osmičkován. Vítejte ve hře o trůny, navštivte Telltale Games na webu. Ta registrace nejde udělat, protože už neexistujou. Se budu mít dost náhlas, tak to pak ještě nastavíme. Dobré, chat, tohle je nějaká trapná herní znělka, rozumíš mi? Musíme se tam dát. OMG! Jo! Je neděle, bro, je čas do Westerosu zamířit. Co pak asi dneska můj oblíbený charakter Tyrion pozlobří? Uškrtí nějakou kurvu? Chat. Winter is coming and so am I. Poslední první quick time event. Boys, nebudu dělat za top dono špatný rozhodnutí cíleně v té hře. Jo, nebudu se jí zabíjet postavy a tak dále. Ta znělka v té hře je. Tak kurva, proč ji pouštím na Spotify? Jdem hrát, vole. Tak, epizoda první. Severané nikdy nezapomínají. Tyrion Lannister. Jo, to je ten týpeček z toho seriálu. Jde ještě IG story pro kamarády. Seru na IG kamarády, jdu hrát. To bude zcela jistě krásný movie night a ještě k tomu krásný záznam. Proč má tak velkou hlavu? Protože je chytrý kluk. Jmenuje se to Píseň ledu a ohně, nehra o trůny. Drž hubu, George R.R. Martine! Vyloženě si namrdal pár random men do Elden Ringu a myslíš si, že jsi jako frajer? Je čas mrdat sestry AMBATUKAM Sade. Chat. Já miluju tu scénu, jak ty vole sedí ten Jaime Lannister, sedí s Brienne, ty vole, a teď prostě tam vysvětluje něco, jak ho zajali a má už useklou tu ruku, že jo, a teď jako vysvětluje, že se musí vrátit ke svýmu otci, vole. A oni říkají, ne, my si vás tady necháme. A on říká, I'm afraid I must insist. A on to vysloví jako I must incest. Vlastně, když tam nemáš titulky. Tak to si jak tam říká, I'm afraid I must incest. A úplně, jak? No, zachoval charakter, vole. Tak jo, jdem na to. Čte se toho Chaime. Kámo, Radovan tady byl. Já jsem Radovanu říkal, že budu hrát Game of Thrones hru a on říkal, jo, můj oblíbený charakter Chaime, budeš hrát za Chaimeho. Co asi bude za alert Clueles? Rod Foresterů, my jsme Foresteři, byl věrnými vazaly rodu Starků po tisíce let. Rod Foresterů těží železné dříví v nejhlubších zákoutí vlčího lesa. Sever je rozerván válkami a soupeřstvím rodů, které touží po železném dříví. V těchto temných časech je osud rodu Foresterů nejistý. Takže to jsou homie, jakže dělají pro Starky. Železné dříví Omega Luč. Držte píču, OK? Mám to dát do angličtiny? Nebo budete trashtolkovat zase free překlad? Myslel jsem si to.
Nechajme ohář královo přístaviště Zimohrad. The great Jaime Lannister. Už je tady! Oathbreaker, brought to his knees by the men of the North. And set free by the women. You'd think he'd done it himself the way he tells it. Lord Forrester's sword. To je docela nahlas. Ta grafika lůl. Čili to doslova Telltale hra, co vyšla ještě na PS3, jebe vám. To, že tohle je, když Jaime utekl, ne, vlastně to je, jak ho pustila ta, že jo? Jak ho pustila Catelyn Starková ho pustila, že jo? Protože doufala, že ty vole se díky tomu bude mít to vrátí vole dcery. Budou větší titulky? Asi ne, tyvo. Starková, chat, já vás nenávidím. Já se podívám, jestli nejdou větší titulky. Vypadá to líp jak letošní Gloom. Lula. Takže to je začátek 4. série. Mezi 3. až 5. takže asi jako 4. tak nějak tam sedí, no. Ne, tady to není. Je to po rudý svatbě? Nebo to je zároveň s rudou svatbou, kdo ví? Po zvednutí meče z Volte. Co tě jakou cool ass sekačku? Ice cream so good. Ice cream so good. Yes, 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 yes. Ano, ano, ano. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Martin řekl, že jsou Vichry zimy ze 3/4 hotové. Jasně. Budou mít přes 2000 stránek. To mě poser. Na poslední knize bude pracovat, až ji dokončí. V září mu bude 75 let. Pohoda. To je furt věk, ve kterém můžeš úplně v pohodě kandidovat na prezidenta v Americe. Make sure it's spotless this time. Lord Forrester won't be happy with blood and brains all over it. Jasné. Musím utřít tento meč. Úřad sestry je správný, jelikož můj rod pochází z části zvané výš očí. Na odpověď je omezený čas. Já nemám myš! Nebuď kretén. Apologies, your lordship. I had hand it, you know. Game of Thrones jsem viděl jenom první sérii. Dále jsem to neviděl, protože je to sračka. To už seriálový zaklínač je zábavnější. Největší radost mi dělalo, když vyšla poslední série a všichni kolem mě brečeli, jak za píču to stálo. Dobře. Game of Thrones jsem viděl první sérii, dál jsem neviděl, protože je to sračka. Seriálový zaklínač je zábavnější. Největší radost mi dělalo, když vyšla poslední série. To jsi jako čekal, 8 let svého života, než jsi byl uspokojen. A čekají ženský díl? Nech ho domluvit, nech ho vařit. Mě zajímá ten příběh. On chytnul Jaimeho, nalákal ho na jeho sestru. Lord Forrester. Not before he dragged you halfway across the battlefield on your face! You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story. It grows more far-fetched every time he tells it. Get your liege lord some wine. Go on. Jaj, můj pán. Mohu donést ty? You're his squire. It's your job, not mine. Tohle si bude Bowen pamatovat. Kámo, už je to tady, ten klasický Telltale text. I'll do it. Bowen si to bude pamatovat. Norrin's family has faithfully served House Forrester for centuries. Jaký je oblíbený charakter z Game of Thrones? Můj oblíbený charakter z Game of Thrones? Ty vole, asi Hound. Hound je klasický fucking based. On prostě umře, pak se vrátí zpátky. Aby se řezal pár vesničanů. His honor is beyond reproach. And House Tully is forever in his debt. You've never seen a field plowed so well as the day the Kingslayer dragged poor Norrin across the battlefield. Jak ho přišel zgrilovat. Moje nejoblíbenější část GOT je, když tam přijde Stark a řekne, že je Iron Man a všichni si dobré, chat, můžete zavřít hubu s tím vyloženě, s fake lorem. Jak si to poznal? To Robb Stark, the king in the north. To zní jako Owen, jsem byl sex na lodi. Tomorrow we march on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor to lead the Young Wolf's army and ride as the vanguard. Oh ne.
O ne. Death to the Lannisters! Aye! Winter is coming! Let's hope it waits till this bloody war's over. Kámo, my jedeme jako předvoj, ty vole. Starků. Úžasný. I need you to keep an eye out for Roderick. As his father, I could not be more proud of the man he's become. On a night like this, Bowen zní jako Bowell, to naznačuje, že hra bude sračka jako zběh Game of Thrones. Yes, my lord. There's also the question of what's to be done with you. It's been on my mind for a while now. 3 tečky, če necháme ho mluvit. You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire Jak je forever. to če úplně na konci řádku, to mě irituje, ale nedá se nic dělat. What can I offer you? Chci sloužit. Well, To bring honor to House Forrester, my lord. you have more honor than those who were born to it. There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. Če já prostě hraju za panoše, chápeš to? Prostě panoš. Už nemůžu hrát za někoho cool. Už tady nezačíná třeba, že hraju za Oberina a jsem automaticky v bordelu. A jsem Pedro Pascal, co tam mrdá chlapy i ženy. Your hard work has paid off. Thank you, my lord. I promise. I won't let you down. Ale já nejsem Bowen, Bowen je ten, který si to pamatuje. We're celebrating tonight. I wouldn't want the other squires to feel discouraged. Yes, my lord. Now go. Ty vole, ale když budu panoš jako Roderick Payne, tak si zašukám a to teda značně. Ani kurvy nebudou chtít peníze. Bloody hell. Squire! Fetch us more wine! Teď řeknu. Can you give me a hand? Už nejsem panoš, Bring it up to nůvole. you. Do it yourself. I've been a squire longer than you, which means I outrank you. So? Co? Tak to nefunguje. Go with Bowen. Největší poučení z God, i Cripple může vládnout celému světu. No, jakoby, kamo my jsme reálně předběhli finále Game of Thrones. My jsme měli prezidenta na vozejku mnohem dřív. Oni to jenom obšlehli, trapáci. My armor, clean my boots. Just my luck to end up with Norin while you serve the Lord. Let him fetch his own wine for once. He's a drunk, a liar, and an arrogant Prostě prick. to udělej. It's your job to do the work and Čet, stop proč mám pocit, že tohle je oslava, ty vole, během prostě Red Wedding a dostaneme strašnou bídu hnedka v Low intru. expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shovel and slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming. Kdo nemá rád slaninu? Čet, kdo nemá rád slaninu? Who doesn't Modi, love dejte pig? permaban, každý mu napíše jedničku. Pig farmers. All I'm saying is, at this rate we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of Ted them all. Mosby. For all I know, we could be squires for life. All in wine around that Moje fucking oblíbená část hry o trůny je, když hora vypíchne oči a řekne Did I just do that? Čet, můžete přestat spoilerovat? wedding. What a waste of fucking time. I'm sick of listening to your whine. With that attitude, you'll never be more than this. Easy for you to say. Maybe if my uncle were Castellan, I'd feel different. Who my uncle is has nothing to do with it. How much further? To kam až jdou ty vole s tím čbánem? Oh, ever. Jasně, že jsme tady. Take your time. You lot have drunk your share. Good thing. Tam je určitě nějaký školník z Bradavic na těch dvojčatech. Fucking phrase. Takže se líbí, jak prostě dvojčata a tam se stane skurvená katastrofa. Zase další věc, kterou ukradli z USA. Nice night for a wedding. Moje oblíbená část je, když Night King řekne stojí přímo za mnou, že jo? A pak na něj Arya vyskočí. Don't expect me to carry it for you, Sir Garrett. Bowene. What? What's wrong?
Bo ne, něco tady smrdí, něco je sasy. Kamo, on má na concerned obličej. Kdyby concerned mělo obličej, tak je vypadá takhle. Dík za pekné stravené nocně změny Still Waiting for That Games 13 XD Joe da Best. Děkuju, Flapol, já ti děkuju za 69, nerozuměl jsem jedinýmu slovu. Chat, já to nedohraju tu hru. You killed her children. You rape her. You murder her. Jak můžete mít tolik peněz, že jdu donate na 69? You murder her. You killed her children. You rape her. You murder her. Ok, já jdu dát na 99 korun, chat, reálně to vás odradí. To vás odradí. Ty vole, normálně já jsem dneska v intru ukazuju, že minimálka už je 104 korun na hodinu a ty vole lidi tady jenom prostě donujou od začátku. Jsem neměl dělat, to byla chyba tady na to poukázat. Tipping settings, jdi to na 96. To není funny. Jo, aha, jakože to je 69, ale obráceně. Ho. Dneska tě mám na televizi, jako Game of Thrones. Hail to the king. Slovo kam pochází z latiny, kde má význam s nebo sebou. Slovo kam se v latině často používalo ve spojení s ablativem. Čet, reálně já se snažím střebat ten lore, protože tu hru jsem nehrál a potřebuji vědět ten začátek, ať vím, kdo je kdo. Kamo, Game of Thrones je složitý, protože tam je strašně moc charakterů a tato hra bude to samý, ty vole, a vy mě prostě mrdáte do prdele vašema penězma. Sister so good, thank you Tyrion, S-L-A-I-H-A, sister so good, sister so good, yes, oh, yes. Já končím, já actually končím. Za prdel pozná středověk. Nemysli si, že to pomůže, motherfucker. Motherfucker, do it. 777. Dobré, chat, ok. Půlka jich stejně umře na začátku. Chat, každá série musí končit nějakým edgy momentem. Benistrové vždycky mlátí své pluhy. Rod, you've had too much wine. We need to get back. Now. They're fine, they can wait. No, you don't understand. Musíme jít, kam oni mají meče a luky. What's wrong with him? Hail to the king. Something the matter? Bowen, we have to go. You go if you're in such a rush. Rod Revolt už didavluje své příjmy. O kurva. Bowene, jdeme. What the hell was that about? Slow down, would you? What's the rush? Kam už to hraje? You don't need a fucking run. They've got weapons. Who brings fucking weapons to a wedding? Oni! Roderick, he's out there by himself. Shit in my ass. We need to get back to camp. Čili jak je možný, že jsem začal Telltale hru a v prvních 5 minutách mám nejhorší ending. Kurva. To už jsou quick time eventy. Čet, 0 fuck upu. Podvědomě se tý vůbec nechce žít a dohrávat tu hru. Chceš jen číst? Jared, we have to get back. Hold the door, Sick combo. Hodor, Ne, ty zmrde! Hodor, hold the door. Klidněte a držte tlačítko myši. Boom! Tvůj pán je pedofil. Hej, já tu hru mám na full screen, ale vyjíždí ti myš, vyjíždí z obrazovky, to je skvělý, takový hry miluju. Oni jdou prostě popravit. Hej, save chat. Sleduj. Co ti jebe, jsem jak Jon Snow, kámo. Bam, slemni ho. Hej, já bych mohl hrát na moje rugby. Dík, bro. Jo. To mě poser. On do toho naběhne. Takový geto roll.
Pojď, polez. To snad ne! Benčuj tu mrtku! Benčuj tu mrtku! Dobrý. Chat, já jsem neudělal jedinou chybu. Jak dobrý jsem. Proč to je rudý? Proč to rudne? Za 3 hodiny jsem self-made pod Jsem v píči. Good fucking riddance. To ne. Garrett, did you find Roderick? Je po něm. Speak up, Garrett. Frejové ho zavraždili. They slaughtered him, my lord. Bro, hrajeme Telltale Game of Thrones a začíná to hned na rudý svatbě. To je absolutně skvělý, tyko tady někoho přejeli. Chat, super hra, že? Hrál jsi to kdysi s Rodriguem? Ne, nehrál jsem to nikdy, to jsem first try. First feel, first shit. Potřebuji meč. I need a fucking sword! Můj pán mě chrání. Děkuju, Sire. No! You fucking traitor! Hej, chat, nemůžou mi všechny postavit, ne? Still time. Seven hells. You're wounded, my lord. I've suffered worse. It's just a flesh wound. To je pouze povrchové zranění. Guard this with your life. Return it to Ironrath, where it belongs. There's no time to waste. Popadnout velký meč. I'll be damned if I let it fall into the hands of those traitors. You have to go. You're welcome to the fucking torch. I will do as you command, my lord. You have served me well. I know I can count on you. Tell your uncle. Tell him. The North Grove must never be lost. North Grove, kam no jsem byl, že z Grove Street. Do you understand? You must swear. Tell only your uncle Duncan. I swear that I will, my lord. Dali jste mu své slovo, co jsem to udělal, chat, já ho vyfailnu. Go! Kill those fucking foresters! Kill those fucking foresters, cunt! Možná meč Ale nedívej se, utíkej! Kamo, jak běží s tím mečem, jak ho drží, co to? OMG! The wall. To jsme my, to jsou ty železostromy. Mám takovéhle chills, čepej se na ty actual chills. Epizoda první, železo z ledu. Dobře.
Highlander dík za 10 měsíců, Kabala dík za 3, Gorez dík za 4, Nerdy dík za 99. You know nothing, Vojtěch Snow. Čet, já aspoň nepíchám svoji sestru. Nebo tetu. Nebo divoženky. Jo, čet, vy máte cameo, no máte cameo v tom seriálu a v té síře. Dobré, ne? Haha, já nepíchám vůbec. Ha! VASD. Ty vole, to má jaký to? Krev. Podívat se na... Jaký zaklínáš? Nosí meč na zádech, to není jako, to je docela zvláštní. On týpeček si myslí, že je doslova hound. Sestru nemáš, ale máš bratra. Dobré jo, čet, vole, jsem snad z rodu Targaryenů. Já jsem ze severu, z Liberce. I will not bend the knee. Zajímalo by mě, kde je více incestu. Jestli v tom seriálu nebo na Slovensku. Psychodík za 99, děkuju ti. Já to mám normálně přes Steam, ale ta hra už nejde roky koupit na Steamu. Já ji mám koupenou už někde z roku 2017. Kde vzal pochvu na meč, vyrobil. Chat, víte, jak poznáte, že je někomu 12? Zasměje se, když se zmíní slovo pochva. A mi je myšlená ta na meč. 6 královských prdelí za 3 roky. Jsem self-made Iron Throne. Jaký jsou ještě dobrý Telltale hry, které jsme nehráli, nebo které jsou underrated, chat? Walking Dead? Ty vole, řekl jsem underrated a on zmíní ty vole tu doslova nejznámější ever. Tales from Borderlands. A to teďko vyšly ty nový, ty new Tales from Borderlands a ty nemají moc dobrý hodnocení, ne, chat? A teďko bude vycházet Expanse od Telltale. Ty nový jsou otřesný, jo. A teďko má být Expanse, no. To co má za účest? On má účest, jak kdyby si chtěl stěžovat, ty vole. To je můj otec, bro! Čet, já musím vysolovat. I'm going to kill you. Is that so? You can try if you like, and then we'll feed you to the pigs. Get off my land! This is Bolton land now, boy. Ježíš, Boltonovci. Is the new warden of the north. Kamo, tady bude 100% Ramsay Bolton. Boom! Perry. To je v píču, jsou 3, to nemám šanci dát. No. I'll have that sword, boy. Hej chat, ale jakoby nebude to jako Game of Thrones. Jako je tady nějaká pozitivní věc, že jo? Jako neumřou všichni. Get it, you bastard. Do píči, on je OP. Že tohle je jak začátek Kingdom Come, můj táta umřel a ukradne mi meč, který jsem dostal od svého pána. What the fuck? Vávra vykradl doslova nejznámější středověký fantazii tadyhle z toho století. Tak to je... OK, vidle jsou lepší, delší zbraň, větší dosah. Jestli mě zachrání ženská, tak to ztratím. Ho! Zgeraltováno. Idiot, to je debil. Kurva. Kamu, já bych měl fakt hrát rugby. Já jsem fakt dobrý, dej mi štít a já proběhnu všechno. Ne! Ne! Udělej ten trik, co udělal Arya s tou kudlou. Hej, ta noha je v píči, ta noha je busted. Dobrý, ale zabij ho. Jak, Mercy, zabij ho do píči! To mě ne... Zabij ho! Proboha, vole, jako sorry, ale musíme trošku na hounda, ne? Když máme tu...
Brit si bude pamatovat, co jste udělali. To doufám, jestli to bude pamatovat. Father? Garrett, you survived. Musíme udělat měsíčkový odvar. Your sister. Za koho to vlastně hraješ? Ty hraješ za pánoše rodu, který byl zmíněný v knížkách, ale vůbec není v seriálu. Co takhle udělat těch odvarů 400? Držte hubu. I'll kill the men who did this. Hail to the king, baby. Teď mu pomůže jedině makové mléko. Milk of the poppy. Fetch me the meister. Tvrz Iron Wrath. Kámo, Iron Wrath? Tam někdo schoval krabici vína do sklepa. Chápete? Takže to má Wrath ve jméně. It's Garrett! Get the Castellan! Tell him his nephew survived! Viděl jsi novou venkovní sadu dresů AC Milan, jsou sick AF, bro, měli si jeden koupit. Prosím, Krištofe. Chonkers, prosím. I was too late. They were already dead. Bring the maester. Meet us in the Great Hall. Quickly. Tak, ukáž. 2 Whitehill soldiers? And a Bolton. They killed my family. And for what? My sister, Tohle je doslova Talmberg. Če, tohle není doslova Kingdom Come, přestaň to říkat. With the Starks in power. It's unimaginable. Unacceptable. You have my condolences. Thank you, Maester. Chad, až tam přijde postava, kterou znáte ze seriálu, tak všichni hromadně napíšeme bad chest, OK? Your justice was swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would have done any different than you. I'd do it again if I had the chance. If we don't respond with strength, they won't stop until they have everything. Přesně, máme. These maggots ought to help prevent infection. Nedávej mi tam červy, prosím. Hold the wound open for me, would you? Chat. My hrajeme Telltale hru a ty máš zranění na noze a šiješ to zatím, co máš na sobě, furt kalhoty. Víte, co mi to připomíná? Jistý legendární Gigu, že mi možná omylem přišil kalhoty k noze. Dobrý. Roškle. Haha! Slay, huh? Slay! Spíši! Ice so good. Oh. Ice cream so good. Yes. Ooh, yes. Ain't no way. Áno, jo, zmrde, já tě vidím, mně se neschováš, piš si, zítra, sehnat povinně kapesníky 2 balení, víš proč? Protože bude kurva zasranej pátek a ty budeš brečet, kolik peněz si utratil. Zhul se a buď spálenej jak lidice, sjeď se jak lanovka a čus. Díky pátek reminder za 2 kg čas, což mnohem příjemnější než pondělní reminder. Son through such a despicable act of treachery and betrayal. Nehrál jsem to, nikdy jsem nehrál tohle. Ahoj Vojto, právě mlčím na své lejníky z balkónů a zůstává mi otázka, jak to vypadá s Tobidono balíkama LULE. Our house will never fall. By the gods, let's hope you're right. The future of this house is in Lord Ethan's hands now. Ethan? V rukou? Kamo, Ethan je známý tím, že přijde vždycky o ruku. To je Resident Evil reference, smějte se. This might hurt a bit. Hold this for me, will you? Já už ti nebudu držet další rozšklebenou ránu. I understand from your uncle that Lord Forrester saved your life. He did. Resident Evil reference si včera vyčerpal, to je pravda. Not his son Roderick. Not that Roderick couldn't handle himself. He was as good with a sword as any man I've seen. He gave me a message to deliver. A message? About what? What did he tell you? Musím říct strýčkovi něco. Get my uncle. I was told only to tell him. Your uncle? I see. Must be rather important then.
Nechali jste si tajemství Foresta pro seba. I'd like you to walk for me first, to see if you can put any weight on that leg. Absolutně v pohodě, kámo, červy, ob vás a sleduj instantně sprintím domů. It's better to let the blood circulate. Příjemné. Jako zatím dobrý start, bavím se. Je tady pár giggles. Ty by to ještě chtělo nějakou holku, kterou budu balit celou tu sérii, dokud neumře. 1 kilogram Kartoffel, 1 Liter Milch, 1 Eier, 29 Gramm Butter, Salz und Muskatnuss. Muskatnuss, Herr Miller! AI cover. Čau Vojtas, doufám, že se necháš ujít tento kinematografický zážitek. Co to je, Vaneso? Těšíme se na Media Share. Lulík. Lulík Pacholík. Jon Snow by tady měl být v této hře. Tyrion tady je, Cersei tady je, Marjorie tady je, Jaime tu je. Nevím, kdo další. Je na čase informovat své Twitch Prime subery, zda jim náhodou nezbývá nějaký volný token Agri. ale... Já doufám, že tady je Oberyn, když je to 4. série. Mira, Lady Forrester, Rion, Lord Forrester, Roderick, Talia a Ethan a Asher. Talia and Ethan. I suppose Lord Ethan now. Asher. Exiled to Essos, unfortunately. Oh, band do Essosu. Mira. Still in King's Landing, I suppose. UX. Although, I wonder if they'll bring her home. Ramsay Bolton tu je, no. Lady Forrester. She's always been kind to me. Treated me like I was a Forrester myself. Ryan. Never easy being the fourth-born son. Ten umře, ještě je 4. narozený syn. Lord Forrester. Mega L. It was an honor to squire for him. Gregor the Good. Roderick. He was our best warrior by far. Bude tu i rudá kněžka. Či na to se ptáte jenom proto, jestli si myslíš, že budou kozy tady. You seem to be favoring it. Always sad to see a warrior lose a leg. I'm fine, Maestro Tengrin. Kam mi jede tam myš prostě. It's a good thing you've done, bringing that back to House Forrester. Mohl jsem přinést někoho živýho, ale mám meč, takže furt dobrý. That sword has been handed down through 50 generations of Forresters. 50? To umírají všichni po 5 letech? Did your leg feel weak? No. I just wanted to ask you. Can I go now? I believe your leg will be fine. Only time will tell, but... Lady Forrester. Welcome home, Garrett. We're all relieved to know you survived. Ahoj da. My lady. Talia asked to see you. Garrett, I heard what happened. Is it true? Ano. Your family... Jsem panic. Jo, moje rodina, všichni umřeli. I'm so sorry. Me too. Off to bed now. Jsem panic, panoš. Vojtu je jí 12. Čet, jakoby jasně, ale musíme jít podle pravidel Game of Thrones, kde většinou ty lordi říkají, jakmile začne krvácet, tak je prostě ready na splození potomka. V tom středověku byly jinačí pravidla. Takže jako dle našich standardů je to pedo a vlastně to jako je i tady pedo, ale ty vole v Game of Thrones se doslova celý seriál jede. Když má první krvácení, tak je prostě už potom ready na to níst potomka a dle toho tam fungují ty svatby. Telling me how valiantly Lord Forrester fought to the end, even when all was lost. I'm sure Lady Forrester would like to know. Byl to hrdina. He was a hero, my lady. The bravest man on the battlefield by far. Yet he was unable to save. Už to klipu out of context. Všichni klipněte s tím, že samozřejmě mluvím o Game of Thrones, jak máte permu. I'm sure it was chaos and confusion. But if you can remember anything, I'm sure Lady Forrester would like to know. I'm sorry, my lady.
Nothing could be done to save him. Viserys Alicent, sex scéna. Jaký tam hobluje a ona tam leží na zádech. Rozhodla nikdy ty vole si neužije orgasmus a proto je nasraná. Celou sérii. But I was told you were the last to see my husband alive. Yes, my lady. I know it may be to rozdělení na konci řádku mě mrdá, tam je prostě ečeno. Any last words before he passed, if you can remember? He asked me to return this to House Forrester. He said this is where it belongs. Vyhnuli jste se její otázce. Thank you. Dodge Master. Of course, my lady. Dennis je taky 13, když si vezme droga jako manžela. Jo, ale v knížkách, no. I'll be sure it's given to Ethan. Hail to the king, baby. Duncan, this was our land. They were our people. Your family. Nejde koupit už tahle hra na Steamu. Oni, jak krachnulo Telltale roky zpátky, tak přišli o práva a ta hra je teďko abandonware, takže jediná možnost je ji prostě ukrást. Kupovat klíče někde na G2 nemá smysl. We're the ones that should be demanding retribution. This happened on Forrester land. Ramsay Snow is coming here. Aye. To ne. Those men will say they will keep the peace in the name of House Bolton. And what would you have us do? Nothing. Bro, já teď jsem zažil, ty vole, já jsem teď zažil rudou svatbu a instantně jsem jede Ramsay Bolton. Maybe you can talk some sense into your uncle. Garrett's suffered enough already. You ask too much of the boy. He deserves to be heard. My uncle's right. To je navedení ke trestnému činu krádeže. To není vůbec pravda, čet, já jsem neřekl, že máte jít ukrást to Game of Thrones. Já říkám, že jediný způsob je to ukrást. To neznamená, že to je správný způsob. Druhý způsob je to prostě nehrát. He knows nothing of how to lead men. He is the lord of this house, and he needs our help. It's bad enough the Boltons would have us bend the knee and swear fealty. But now, Ramsay jede a bude chtít klobásy. Čer, nechali by si uříznout ruku nebo penis, když jede Ramsay? I'm not faulting him for what he did. Fuck the Boltons. One of their men killed my family. Aye. You'll say it was justice. They'll say it was murder. It's just the excuse Ramsay Snow would need to put us to the torch and kill us all. Proč to dneska hraješ? Martine, je to moje práce. Já vím, je to bizarní, já taky ty vole tomu nemůžu uvěřit. I'm afraid it's a risk we cannot take, which is why you cannot stay. Cannot stay? What the fuck? Mě chce vyhodit? The boy has suffered enough. But where would I go? The one place beyond the reach of even House Bolton. You're sending him to the wall. The boy's done nothing wrong. Not in the eyes of the Boltons. Proč jste mu dali permaban, čer? It's the only solution. Especially now, when the house is so vulnerable. I'll do what's best for the house. So I'll go. I'm not afraid. I know it doesn't seem fair, but it is what's best. Duncan na vaši statečnost nezapomene. Chat. Jít na zetě jako perma. To je pravda, chat. Dneska nerozdáváme permabany. Dneska rozdáváme vstupenky na zeď. Kdo tady, reálně kdo z vás, předvede hrůzy v chatu, krádež, rasismus a další sračky, obdrží jednosměrnou vstupenku na zeď, oblíkne si černou a bude sloužit navždy jako panic. You can have my horse, and I'll see you have plenty of food, but we haven't much time. The White Hills will come. Bude tam Jon Snow, ale bude ta cursed verze, kterou hraje ten Leoš Mareš v té reklamě na český HBO. Bude mít tu paruku a ten kabát, ale bude to Leoš Mareš. Were it up to me, I'd gladly drive a sword through Lord Whitehill's heart if given a chance. I would. And God's willing someday I will. Uříznul bych si klidně penis Vojto, kdyby mi to zajistilo top Dono balík na svatbu SCHIZ. Lord Forrester would be proud that you're putting the interests of the house ahead of your own. Many of Lord Forrester's best men have volunteered for the war. His own great uncle was a ranger with the Night's Watch. You're the only family I have left.
in my heart, I know I'll see you again. I've been waiting for the right moment to tell you. Pšt. Teď musím říct to tajemství. Pusík špitne, cože? What is it? Lord Forrester asked me to give you a message. He said, the North Grove can never be lost. Splnili jste službu Lorda Forrestera. You caught me by surprise. It's not often discussed, if ever. He said tell only you. For good reason. Čet, až budete několik let sloužit na zdi, jak bude tak schizo, že budete vyloženě mluvit na tu zdi jako na Donovo Lemoutu. And it's better kept that way. I assume you kept your word. You haven't told anyone else, have you? This is important, Garrett. Ne. Mistr se vyptával, když tak ho zabij, ale nic se mu neřekl. Well done. Lord Forrester was right to put his trust in you. From this day forward, this will be our secret. But soon, I may need your help. I can't say anything more. Udělal jsem dobrý rozhodnutí. Udělal jsem dobrý rozhodnutí, nebo mě tohle bude stát v obrovský množství. But don't breathe a word of it to anyone at the wall. Become a ranger. Teď jsem si vzpomněl, že dneska jsem koupil konfety nový, protože už jsem zjistil, já jsem si říkal, že už jsem hodně dlouho neodpálil nic v tomhletom studiu. Nakoupil jsem hromadu konfet. Si jdu podívat, jaký tam mám. Mám nějaký fotbalový dokonce, protože mě Radovan překecal, ať koupím fotbalový, chápeš? Iron from ice. Iron from ice. Remember, you represent House Forrester. Your actions at the wall will reflect the honor and dignity of the house. We will see each other again. Proč píšete XD? Proč píšete XD? Proč píšete XD? Garrett, wait! Hele, mám dlouhý konfety, nestřílet uvnitř. Dlouhý konfety, nestřílet uvnitř. Fotbalový konfety. Další fotbalový konfety. Plameňákový konfety Barbie. A ty mám asi ještě další 3. Kamaráde. To odpálím, až přijde nějaký magor tady. Odpal jedny len tak na test. Jo, teď jo, to jo, bude to jako Oppenheimer test, jakmile přijde 4 miliardy dono. Be safe. Be square. To konfety nikoho nezajímají. Tak to je dosová léž, kámo. Vyloženě, když tady byli velcí donátoři, tak říkali, Vojto, prosím, dej tam konfety, to je tak funny. Ethan! Teď hraju za Ethana, jo? Dobře, no. Proč má jak troll? Hnedka na to. Find him. Could you? Vypadá to, že peče nějakou zlobřinu. He hides too well, and if he were smart, he would reveal himself. I don't like this game anymore. Kdyby si sypal brambůrky po těle, jak by to bylo víc funny. Koho, taky bych to mohl udělat, ale nechci just forgotten this is a game. I win. Congratulations, your lordship. Jsem bowler. Chci mi říct, že by to byl vál. It's just a game, Ryan. Stupid game. I don't like it. Če, takhle máme mluvit o každý hře, kterou vyberu na stream. Zmrdí. I'm right here. And I promise, I'm not going anywhere. I wish Mira was here. And Asher. And Roderick. I do too. But Mira's in King's Landing. Kdyby sypal, tak bys byl víc funny. Počkej, sypal co? Sypal co, ty suchá mrtko? Jak jako naturál. I don't want Garrett to die either. Maester Ortengrin said he got sent to the wall. I'll miss Garrett. Garrett je chytrej.
Na zdi se nestratí. Garrett is smart. Garrett má velkou hlavu, jak pytel od banánů. I heard Duncan and Sir Royland talking. They said someone will come here looking for revenge. Everyone's worried about you, but I'm not. I know you'll protect us. Who said they're worried about me? Rozhodnutí nás bude stát 51 postav. Čet, já jsem myslel nějaký rozhodnutí, když jsem šel pro ty konfety, kvůli kterému teďko umře někdo v té hře. Sir Royland forgets himself. He doesn't know me or what I'm capable of. What does milksop mean? Co znamená slovo mlíčňák? Mlíčňák, kámo. Říkám, mě bychom přejmenovat sad i emote na mlíčňák, prostě, jenom mlíčňák. A lord should know how to fight. Co to je za švihy, bro? Tohle děcko umře doslova v další epizodě. Bůh šel pro konfety a Robert Oppenheimer mezi tím začal vařit. Where was I? You weren't born yet. We had so much fun. But then everything changed. Roderick became so serious. The Lord in training. Bro, já nesnáším, když streamer, který má kariéru postavenou na tom, že je extrémně goofy, tak najednou prostě super zvážní a není s ním žádná prdel. Please, just be you. I like you the way you are. I know a lord has many responsibilities. Neznám nikoho takového. To be like them. I promise I won't change. Good, because I'd rather have a brother than a lord. We'll have to have both, I'm afraid. Co to je? Vojta, myslící si, že na někdo stále někde že na něho stále někdo kouká a že někoho zajímá. Dále si také myslí, že mluví na lidi v chatu. Přitom povídá do zdi, na kterou všechny fanoušky poslal. Rod Fisher už tak pomalu zaniká, Vojta je pomalu poslední svého druhu. Měl sex jenom se svým bratrem, ale nepřineslo to potomka. Právě naopak. Aha. Co to kurva je, chat? Podle mě ho budeš tahat x hodin a pak ho toho zabije skriptem. Če, to by znamenalo ale, že tohle je Telltale. Oh. So I could have all the sweets I want. If only it were that simple. It would be nice if someone did what I wanted for once. No, vem si, kolik chceš sladkostí. A proper lord. Če, máte někdy pocit, že váš život je Telltale hra? Že kdybyste odsvakali všechny dobrý rozhodnutí, tak na konci epizody ta hra prostě jde tím kanon eventem, který se musí stát. Hail to the king, baby. Trixie, jich za 3 měsíce, děl, bro. Lord Whitehill has arrived. Lord Bělorský. Když si začne rapovat, tak nevím. Can't he meet with Duncan? He is the Castellan. Stay with us. Please, Ethan. He's demanding an audience with the Lord. We really must go. We really must. Cítím se jak Telltale, můj život taky krachuje. I would command Ethan to stay with his family. Bro, ale já musím jít do prdele. Fine. Kamu, já jsem lord, já musím prostě dělat rozhodnutí. Very well then. Můj život je tak nudný, že by to bylo úplně bez quick time eventů. Super. Čaujte, teď jsem viděl Barbie, je tam sex scéna s Kenem a Barbie umře na konci filmu. Dobré, chat, držte píču, OK? Přestaňte mi spoilerovat filmy, u kterých mi na tom záleží. Třeba Oppenheimer, že udělá bombu v tom filmu, OK? I assume you explained to Lord Ethan why they're here. Business with Garrett. I told him. Lord Whitehill knows Garrett is a squire to this house. Or was, I suppose. Čet, teď musíme mistrovsky lhát. Makes no difference. The Whitehills were clearly in the wrong, so don't give him any satisfaction. Out there, you were decisive and firm. Now do it again with these bastards. Let's not do something rash. Things are bad enough as it is. I can handle Lord Whitehill. Well said, my lord. Now is not the time to anger Lord Oppenheimer Whitehill any more than he already is. He's got 5 times his name and the backing of House Bolton. All the more reason to stand up for ourselves. Only cowards and dead men roll over.
Tak tohle si podám konverzačně. Lord Ethan, is it? My condolences for your father and brother. The late Lord Forrester was no friend to me or my house. My only regret is I wasn't there to drive the dagger into his heart myself. What the fuck? I've been waiting for this day all my life. The Forresters finally get their due. My father died a hero, fighting for the North against traitors and oathbreakers. Aye, and look where that got him. Čet, je to Telltale hra a plus Game of Thrones určitě ho budu moc zabít. What kind of fucking house receives a lord with no fucking bread and salt? You bloody amateur. No courtesies. I should have expected as much. Fetch Lord Whitehill some bread and salt. Čet, já budu dělat jakože absolutně mě tady z jeho gimmick, tady z ty pičoviny absolutně mě nerozhoděj. V moment, kdy prostě já jakožto doslova 14 letý budu nad věcí, za chvíli ho to zlomí. Aspoň někde si nezapomněl podat ruku. Čet! Kurva, víš, zas v chat. Vyloženě jsem 8 hodin jsem na jednom openingu, kamaráde, přijde tam doslova ty vole 100 lidí prostě do nový prodejny na Černáku. Bam, tak tam lítají, někdo chce něco podepsat, někdo chce se vyfotit, ty vole, pak musím jít něco dovnitř, pojď nějaký pronička. A týpeček, který vyloženě půl vteřiny ukáže ruku, takhle, jak kdyby střílel na divokém západě. Vojto, ty si neviděl jeho ruku, fuck you, chat. Dostal fotku, dostal podpis, kdyby ji opravdu chtěl, tak řekne, hele, mám tady ruku. Now the Starks are no longer around to have your back, are they? We're the power in the north now. Roose Bolton is the Warden of the North. Aye, and we've been his bannermen for 5 fucking centuries, you cunt. Lord Ethan, you're losing control of this. We all serve House Bolton now. I'm not finished. Maybe if you hadn't been so fucking greedy with the ironwood, things would have been different between us. You squandered your share. Our share was taken from us. We had no fucking choice but to harvest what was left. What is it you want, Lord Whitehill? Ježiš, tady tenhle píčus, který mi utekl. Your man, the squire. We were minding our own business. Keeping the king's peace, as his lordship here said. When your man attacked us for no reason. Hear that? Attacked for no reason. Garrett was only defending himself. Then you admit it was your man who killed my men? And a pig farmer at that. How do you answer Pig for farmer, your squire, Lord Ethan? Byl to fucking bowler. Your men attacked and drew first blood. They murdered his entire family. You lost pig farmers, not soldiers. The soldiers worth 100 of their type. Kamo, co ty vojáci budou jako jíst, když budou pasáci prasat mrtví? I know he's here. What have you done with him? He was sent to the wall. Who the fuck sent him to the wall? Answer me! Who's the one who did it? I did. What? That was my justice to deliver, boy. And you denied me of it. I'm not leaving until I have my justice. Now bring me the coward who did it, or you'll answer to Roose Bolton. What kind of fucking house is this? A house of honorable men. Kámo, on je tak kurevský trigger, on vyloženě jak Karen, když dojde do Meku a ty vole nefunguje ice cream You bellow machine. like a wounded boar, Lord Whitehill. Have you forgotten your manners? I mean no disrespect to you, my lady, considering your losses and all. But this is not over. It's over when my son says it is. Thank you for coming, Lord Whitehill. Ethan is Lord of Ironrath now. Thank By you rights, his for word is law coming. here. If that displeases you, then I trust you can find the door. That lad may be lord of this house, but Lord Bolton will have the final say. I'll send him a raven letting him know a Forrester man killed one of his own. That the new Lord Forrester lied to my face and denied me my justice. Then we'll see whose word is law. You're a craven, Lord Whitehill. Ještě jsem poslal finální dis.
Bro, ten týpeček má vyloženě villain účes. Ten něco vaří. I was wrong about your son, my lady. He stood up to him like a true lord. Jsem frajer. You were brave, my son. But you'll need to be braver still when Ramsay Snow arrives to see you bend the knee. Prepare a raven. We need to send word to Mira in Včera, až dorazí Ramsay Bolton, tak je to konec. Tak jsme dohráli, chápeš to? Toho nemůžeme sejmout, vole, protože toho sejme až ten... Ha? Although just a handmaiden, she has Marjorie Tyrell's Mira Fory, jo, to je ta, co je v Králově přístavišti. Teda chci říct King's Landing, když nesnášíte český názvy. If it's presented to her as it should be. Ejo! Bedna ze železného dříví. Co mají furt s tím železným dřívím? Dohraješ to dneska? 12hodinovou hru? Hele, drobáky. To je mince z Junkai. To má tu kozatou harpii, ne? What a strange place, Essos. To je můj rod. Ethan made this for me. It was very kind of Lady Marjorie to give this to me. Lady Marjorie, pane bože, kde je ta kozatá šlapka? Doufám, že je v této hře a je tu nahá. Teda chci říct. Nedopsaný dopis? Wasabi, díku. Včera se sakly alerty, plus se mi sekl chat. Vlastně se mi seknulo uvažování. Lady Marjorie has proven to be quite popular throughout the city. I do wish you and Mother could come. Although I know it would be impossible under the circumstances. Vy to napadlo, že foresteři mají ve znaku strom? And I look forward to the day you can. Zaprášená kniha. Výhled. King's Landing. I wonder if it's sunny at Ironrath Proč si today. kurva z té obrovský bedny sebral jako první 2 zlatou minci? Kámo, protože byla nejvíc... Kámo. Byla nejvíc zajímavá. It troubles me to even ask this of you, but you must appeal to Lady Marjorie to intervene on our behalf. She is our best hope, and can be a powerful ally, especially now when your family so desperately needs her help. Ťuky, kdo přijde, chat, kdo přijde? Představte se, bude to někdo ze seriálu? Bude to někdo ze seriálu? One moment. Oh, sorry, my lady. Co to nějaký zasranej bezďák? I can come back later if you'd like. Dobře, tak pojď, vole. No, it's fine. Come in. On jde uklízet. Co to dělá? Co tam ten blad vaří? Begging your pardon, my lady, but you all right? Sluhové nemluví. If you don't mind my asking, you seem rather upset. I'm just worried about my family. Ah, letter from home, is it? It's kind of Otazník si všiml vaší upřímnosti. Kdo je to ten otazník? Please hurry if you can. Lady Marjorie will be here any minute. Of course, my lady. You work for Lady Marjorie? I may be wrong, but it seems like you do. I'm her handmaiden. That's what I thought. I've seen you with her before. You seem like good friends. I saw Lady Marjorie just this morning, outside the Royal Sept, talking to Queen Cersei. Oh můj bože, jenom ne Cersei. Ta hou. Maldodík za 8 měsíců, děkuju. Ty si je odposlouchával? A on je malej šmíráček, on je jeden z těch. No, not at all. I was just passing by. Ze Snitchy, z pro pavouka. House Forrester? I thought you'd like to know. Forgive me if I was mistaken. I hope you're not in any kind of trouble.
Most people don't tend to notice. Bude mít srdci v té hře ty slony. Ne, to vyloženě není totiž. To je až v těch špatných sériích, chat. Good night, milady. Typická výmluva, jenom jsem šel kolem. Chat, vyloženě používat tu stejnou výmluvu, když vám řeknu, proč nemáte Prime Suba. Vy řeknete, já jsem jenom šel kolem tadyhle z toho streamu. Oh my god! Ta je škaredá v té hře do píči. Chat, to je ta postava z toho seriálu a dabuje jí ta samá ženská z toho seriálu. Production value. From the day you arrived in Highgarden, I've thought of you more as a friend than as my handmaiden. A dear friend, in fact. Thank you, my lady. And you know how I feel about what's happened to your family. I feel your pain as if it were my own. Chat, když říká, přijdeš mi víc jako kamarádka, než jako zaměstnankyně, tak tím chci říct, že ti nebude platit. To já říkám Jaroslavovi furt. You're very kind, my lady. Of course, Mira, but you must not despair. We will get through this together. Už nemá menší kozy než seriálu. Určitě vy děláte, kdyby ta herečka měla doslova prostě badonkers, milé kárny na lejváky, absolutní bamboozers. Jebe vám. Stejně jako každá hot ženská, první její věta je, že mě vidí hodně jako kamaráda. Stará je velmi realistická so far. Cersei herself cornered me this morning outside the royal sept. She mentioned the northern girl in my service and she painted you a traitor. Chat, máte piváska na tadyhle ten stream? Nebo jako reálně prostě už jste indoktrinovaný Markusem a už nepijete alkohol? How did you respond? I told her you are one of my most trusted handmaidens, that you can hardly be blamed for the actions of your father and brother. Nonetheless, she demands an order. Já bych si to s ní rozdal na stolu s tou hot milf. Hodně sex. Bro, je ti doslova 12. Bro, je ti doslova 12. She wants an apology of some sort for what I don't know, but she's waiting for us now, and I promised I would bring you to her. I wouldn't ask this of you if it were not important. I cannot afford any conflict with Cersei with the wedding so near. Ona bude královská svatba. Tam přijde Oberyn Mord. I knew I could trust you. Humor her. Tell her what she wants to hear. See if the Queen Regent is ready to receive us. Zkus někdy hru Viewfinder, hrál to Mazia, je to něco pro tebe? Heiser taky říkal, že by se mi to mohlo líbit. Což nevím, co znamená, chat, jakoby. Co znamená, že to je hra pro mě? You'll be fine. 12 bylo i Tomenovi a ten s ním měl sex. Kámo, to je ale šťastný bastard. Good luck. Že cílovka té hry jsou autisti? Co? Dneska to hrál Sterák a vypadalo to skvěle. No, já jsem to viděl na hlavní stránce Steamu, já jsem říkal, že jako to. Teďko vyšel Punch Club 2, Viewfinder. Už tam je. Hra pro tebe znamená, že si ji užije jenom chat. Držte hubu. Oh my god, to je on. The Imp. Hej, proč nemůžu chodit? To je Minichaber, to je ten týpeček. A ještě ho nevyhnali z King's Landing. Lady Marjorie. Aren't you looking lovely this evening? To je ale fakt dobrý, že mají ty dabery, protože kdyby neměli ty dabery, jak to nebude tak dobrý. With your permission, allow me to introduce Lady Mira of House Forrester. Co mám udělat? Pokleknout, sklonit hlavu, stát příjmeně. Co se dělá? Sklání se hlava. Yet not honored enough to kneel, I see. Tu píči! House Forrester is a northern house loyal to the king. Are they? I beg your pardon. Kámo, je to Cersei, by neuspokojilo nic, frigidní svině. Is your family loyal to the king? Perhaps you should ask the new Lord Forrester. He's not here, is he? Sloužíme králi Joffreymu. Joffrey is the one true king, your grace. Joffrey. And yet,
For centuries, the Foresters have been loyal bannermen to House Stark. A house of traitors. Kamo, tam mě triggeruje i po tolika letech. Kámo, no má prostě ne, asi ona mluví a instantně už se mi odemyká kudla. Yes, Your Grace. They are traitors. The Starks were your liege lord, yet you name them traitors so easily. I take it this is the kind of loyalty the king can expect from you. Koho jí nejde prostě ukecat. Is your house willing to swear fealty to your new liege lord, Roose Bolton? Roose Bolton also served the Starks, Your Grace. And proved his loyalty to the crown by bringing their house to a swift and sudden end. Nepište GG, nic jsem neudělal špatně, chat. Jsem skvělý v téhle hře. Now that the war is over, we must look to rebuild and forge new alliances. There are ships and shields to be built, and Joffrey will need a steady supply of ironwood for his armies. I'm told there are others who would happily serve that purpose, but I trust we can rely on House Forrester. Tyrione, zastaň se mě nebo něco. Forster ironwood does seem rather unique. Our talent is unrivaled, Your Grace. Forester ironwood is highly sought after in the Seven Kingdoms. So I'm told. It would be a shame to see it fall into the hands of another house. I imagine you'd do almost anything to prevent that from happening, wouldn't you? Ask any Lannister, and they'd do whatever was necessary to save Casterly Rock. It would be unfortunate to see another house lay claim to what's yours. Yes, Your Grace. I would do anything. I see. What would you have the girl do, Cersei? It's not as if she fought beside the Starks, wielding a battle axe for the Northern Army. It raises an interesting question, I suppose. Can we truly blame those who end up on the wrong side of the wall? Our dear Marjorie here was betrothed to Renly Baratheon on the false assumption that he would one day rule the Seven Kingdoms. True. Can we fault her for her mistake? Ale on ve skutečnosti s ní neměl sex, protože byl gay. I'm sure she regrets it. Perhaps. Perhaps not. If there's a point to this, I hope you find it quickly. Loyalty can be such a hard thing to define. This city alone is filled with all sorts of ambitious opportunists looking to reinvent themselves. Doufám, že teď přijde malíček. They're not. Who knows what lurks within their hearts? You are a girl from the Měl north. sex s svým bratrem. No tak aspoň to nechal v rodině. One can only assume her interests are yours. Yet loyalty to a king, that must be absolute, beyond question. And if your loyalties were to become conflicted between your king and the very person whom you serve, what would you do then? I'm sure she would... Let the girl answer the question. Go on. I would be true to the king, Your Grace. Well said. I was beginning to worry you didn't have your priorities straight. Jako Marjorie říkala, ať ti podkuřuju. She is a threat to the crown, isn't she? The most dangerous handmaiden in all of King's Landing. My sense is this girl will say almost anything to get what she wants. Kurva. Which is not very encouraging. Tak co mám dělat? Čet, když říkám, co chce, tak jsem tryhard, když neříkám, co chce, tak se nesnažím dostatečně a moje loajalita je zpochybněna. Když si jediný člověk napíše GG a bude mi tvrdit, že by ten rozhovor udělal líp, tak mu normálně vykastruju live. I'll walk you out. Nesnáším ten emotikon PewDiePie, který zakrývá svoji kameru svou pravicí. But I met your father once, at the tourney at Lannisport. Even then he didn't trust Roose Bolton. We only spoke briefly, but your father struck me as an honorable man. You have my condolences for his loss. Thank you, Lord Tyrion. That's very kind of you to say. That certainly took courage. To so publicly declare your loyalty to Joffrey for all to hear. Poor Lady Marjorie was humiliated, although Cersei seemed quite pleased. It was quite the first impression. I, of course, found it all highly entertaining. I did it for Lady Marjorie. Rather odd, if that's what she asked of you. But I'm sure she has your best interests at heart. My sister and I have our differences.
She takes great pleasure in her little charades. Malých taškařicích. We must find our amusements where we can. Ano, chat. Vyvraždění dalšího rodu je pouze malá taškařice. Děláme malé množství taškaření. Taškařice bych přeložil jako foolery. You can help my family. I suppose the crown could be persuaded to secure Ironwood. Hraješ jenom za tuhle postavu? Doslova už je to třetí postava, za kterou hraju, kdyby si to sledoval. And it would infuriate Cersei. Although what would be amusing. Čau, možná unpopular opinion, ale jak je Cersei jako děvka, kurvička, tak je neskutečně sexy. Já to chápu, že to je skoro půlka léta, tak jako reálně jste extrém. Vaše horny levely budou píkovat, ale do píči. For me, might prove rather dangerous for you and your house. Are you willing to risk that? It may be far too dangerous. It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion. Please. You are a brave girl. Jo, je skurvený léto. Now, if you'll excuse me, I promised Sansa I would join her for dinner tonight. Odpálila to septum Cersei. A nebo Oppenheimer. The mere thought of them makes me thirsty already. Good night, Lord Tyrion. Just be careful. This is not the North. King's Landing can be a nest of vipers to the uninitiated. To říká týpeček, který ho z něj vylejou na konci doslova téhle série. To nejsou spoilery, chat. How was it? Cersei has a way of looking at you as though you're nothing. It didn't go very well. I'm sorry. Cersei is known for being rather difficult. Teď jsem přišel s Oppenheimera, je to neskutečná bomba. Chat! Vyloženě jakoby říct o tom, že to je bomba, není zase taky chytrý pán. Telltale vydalo všechny série. Tohle je dokončená celá série, 6 epizod nebo 5. Plánovali druhou, ale tu pak 2017 zrušili, protože se zrušilo celý to studio. Co? Však je to sestromrt! OMG, Oberyn Martell. Kde je? Je docela hezký, přesně to si myslím. And quite passionate, from what I've heard. Perhaps Lady Marjorie could make the right introduction. Kde je Daddy, Pascal? We might meet our future husbands. Although, marrying a king, I can only imagine what that would be like. Would you marry Joffrey if it meant you'd become queen? Děláš si píču. Co to je za dementní dotaz? He does have a certain look about him. And he's always treated Lady Marjorie well. I'd be willing to marry, but not Joffrey. Well, I would marry him. Imagine the power you would have as Queen of the Seven Kingdoms. I might even allow you to be my handmaiden. Let's see, who else should we marry off? Byl jsem na Oppenheimerův IMAX. Super zážitek. Určitě to stojí za to vidět v jakémkoliv formátu. Napětí je cítit po celou dobu. Děkujeme za recenzi, děkujeme za 100 Valdesi. Chat, můžu poprosit o claps, poprosit o potlesk za tady recenzi od Valdese? Že nenastajo? Sarah? I'm sorry, my lady. As am I. We shouldn't have been messing about. This is not a game. It's a battle. Tohle je doslova hra, všechno je hra o trůny. Yet they say it is men who are powerful. Člověk může postava, která je v seriálu Hra o trůny, říct, tohle není hra. To je, kdybych já řekl, tohle není Twitch TV / Agraelus, tady se nebudou psát funny ass emoty. Landing can be exhausting sometimes. There's always someone to please or some perceived slight to smooth over. I fear it will only get worse. Ten hazard je čím dál tím dražší. Fialová drahota. Já jsem to dal na 100 kvůli tomu, že lidi tady psali do dialogů funny ass zprávy. A já jsem řekl, OK, já se nechci smát, chci mít vážnou tvář celý ten stream. People are not always so easy to please. If you showed Cersei your true heart, she would stab it with a fork. You learn very quickly.
Jsem dobrý, chat. Já jsem sledoval když ten seriál. Your words to Cersei were brave. Přišel jsem a hned jsem musel dropnout volume na 50. To je dobře, to znamená, že se blížím svýmu idolu Case Natovi. U něj musíš přijít a když nestlumíš volume na 10%, tak probudíš úplně celý barák a půlku vesnice s tím. Že mám jí požádat pomoc, když jsem žádal Tyriona. Dobře, tak ne. My mother wanted me to ask a favor of you, for my family. But as you said, you're in a delicate position now with the wedding so near. And I would never want to jeopardize that. Na Avengers nedokázali sehnat ani práva na ksichty a tedy jim to dabujou originál herci. No, jako prostě něco je based, něco není based, něco je dražší série, něco ne tak drahá série. Of course, my lady. You're right. Better to wait. Čili vždycky si řekněte v životě, je lepší počkat, OK? Určitě nepřijde nikdo lepší, chytřejší, silnější a prohnanější životem. Králova cesta, vlčí les. Já už jdu na tu zeď. Jdu sám se svým koněm. Ten kůň se jmenuje Pepa. To bylo fucking raw, co tam dělaj? Pepo, ne! 7 hells. U 7 děsů, chat. POV ústí v noci. Ha. Oni ho stahují z kůže, protože jsou Boltonovci. Ježiši, už je tu ten Hitler. Doslova už je tu Hitler. Víte, že ten herec hrál Ramseyho Boltona tak dobře, že pak hrál v seriálu doslova Hitlera. Kuku! I suppose I have full enough practice. Ne, zales! Make it easy. What with all that bloody noise? Like a drowning cat. I thought he'd never stop. As my father likes to say, a naked man holds few secrets, but the flayed man holds. Nahej chlap udrží jenom pár tajemství, proto se radši už nebudu slíkače. He does now. Já vůbec nám tušení, kdo ty postavy jsou. Jako pokud jste neviděli Game of Thrones, tak teď asi píšete otazníky, no. A day, my lord. 2 at most. What was that? Nic. My lord? Shh. Listen. Čet, držte hubu. There. On slyší Pepu. Mého koně. Hear that? I know I heard something. Čet, já si myslím, že tohle je bait a když budu utíkat, tak to bude actually špatný rozhodnutí, že jo? Musím zůstat na místě. Never mind. The idiot. We've wasted enough time already. Must have been a wind. Neviděl jsem ani minutu toho seriálu, vůbec mi to nevadí. Cože? Neviděl jsem populární kus kultury a vůbec mi to nevadí. Neuvěřitelné. Čet, já se nedělám na fotbal a vůbec mi to nevadí. Můžu dostat potlesk ve stoje? No prostě půjdeme do sprch a pojedeme se. Tak se jdeme podívat, jaký dílo. Kam jsem mu tam doma udělal hákáč, tak teda už fakt nevím, bro. Bloody hell. Bloody hell. U 7 děsů. Udělej něco s tím audiem, rve mi to uči. Kam si právě napsal audiem s Y. To jsem v životě neviděl. Lord Ethan. To jsem reálně v životě neviděl. As I was saying, you are young. And there are those within these walls who are uncertain of your leadership.
But Mine audio. 300 generations of Forester lords stand behind you. Lord Gerhard the Tall, who founded to je our kombinace house, Plzeň kafe, ještě jsem ti viděl pít limonádu, to není limonáda, to je kola, ještě tady mám magnéziový drink, já piju hodně věcí, mě to je moje metodika. Lord Gregor the Good. Ještě si zapálím cígo a pak si budu dát špekáčky po streamu. And courageous in battle. I want to be like that, like my father. Your father was well regarded by nearly everyone. It took years, if not decades, to earn. These were your father's people to lead and protect. A furt budeš zdravější než většina chatu? Tak samozřejmě, protože já jsem vášnivý odběratel medbong.gg/Agraelus. He and every Forester lord before him chose one man whom they trusted above all others. The Lord Sentinel. Forester traditions demand that a new Lord Sentinel must be chosen. Keep walking, you craven son of a whore. Move. Kdo to je? Summon the Lord. We need his On nechce, aby šel, ale pak ho tam prostě podkopne. I've done nothing wrong. I was only trying to survive. Musíme udělat rozsudek, chat. Lord Ethan. Maester. Why did you kick this man? This craven is a deserter and a thief. No, tak to musíme popravit. Sorry. This house is doomed. We all fucking know it. Jakou tatranku dostal, ty vole, na zátylek. But instead we caught him stealing them. 2 shields and 3 spears. Why did you do it? Because I've no wish to die. Yes, my lord, I fled. We should all flee. It's not stealing if you're taking what's yours by right. He speaks truth. I've a family to feed, and not 2 coins to rub together since Lord Gregor left us to rot here. Where's our pay? Our share of bread and wine grows smaller every day. Do prdele, chat, pleb jsou naš, kámo, tohle je spoura plebu. Tomuhle s tomu budu jednoho dne čelit na svým kanále. Lord Ethan, I know these words are hard, but they're honest. This house is falling. We'll never survive the coming winter. Then you admit to the crime, in front of all gathered here. I am only what this house made me. You cannot expect. On vyloženě právě řekl, že ho k tomu dohnala společnost. You'll address him as lord. Čau Vojta, co je na 200 korunách? Nic. You must decide the punishment. Lord Gregor always took a thief's fingers. 3 of them. Now may not be the time for harsh punishment. The men are on edge as it is. Men need to know they cannot do whatever the fuck they please. Whatever the Lord fuck will they not permit please. it. You can send him to the wall. Show him mercy, my lord. He stole from us. Make him pay for what he's done. Give us justice. Tak jo, chat, vaše rozhodnutí. Send him to the wall. Já to ochladím. Take his fingers. He's a thief. Samuel, dík za novýho, děkuju, bro. Jak nevinnýho, že ses doslova přiznal k trestu, teda ke zločinu. Hele, 3 prsty to je na hovno, pak nemůžeš nic držet. Smilovat se je pussy metoda, jdeš na zeď. I sentence you to the wall, where you will join the Night's Watch. No, please, my lord. Budeš nás bránit před White Walkers. Oblékneš se do černý. Stejně tam mají málo týpečků, na konci 4. série budou fightit a bude jich tam jenom 100, bro, tak jich tam bude 101. Ten nejhorší trest, bro. Ještě jednou mi řekneš bro, když nejsme bro, bročansky, velký lebrovsky a normálně tě zbrojuju. Not just yourself, of course. It's a lord's duty, so I did it. You heard what the thief said. I expect this sort of thing will happen again. But a sentinel can help you in the face of Myslíš si, že kdyby prostě tady byl státní převrat a odsuzovali by všechny influencery, tak mě pošlou na zeď, abych konečně poctivě makal? Someone you can rely on, no matter the circumstance. Possessing wisdom. And I'm sure you think you'd be the perfect choice. Me? Oh, gods no. I can't get involved. I am a maester. Jsi to hrál za hru 2 dny zpátky střílečku s česká dílkama? To byl s dubbingem ten Soldier of Fortune 2. They both want the job, but
neither thinks very highly of the other. Já bych sem tě ukryla na Slovensku, to je prakticky jako bejt na stěně. Solicit the opinion of people close to you. Here, the bracer of the Sentinel. The badge of office. Jo. Tonight is your first small council meeting. It would be wise to bestow a z toho náramku vyjíždí štít, jako v God of War, to by bylo freaking hacking epic. And in control of this house. Your sentinel will wear this. Promiň Vojtu, že jsem tě nazval bro, v afektu jsem zapomněl, že nejsme bratři, upřímně se omlouvám. A já budu v budoucnu tady dál moc četovat. To je od tebe moc hodný, to je od tebe moc hezky, jestli tady si uznal samozřejmě svou chybu a omluvil ses. To je nice od tebe, tady máš Saba. Vyjíždí z toho asasinská čepel, bro. Bro. Thank you for your counsel, Maester. It is my duty. Come speak with me when you're ready to convene the small council, my lord. Malá rada, tam to bude samej patolis. Vles do prdelka. Anální alpinista. Přitakávač. Oportunista. Čau Vojta, když dám dneska top down, můžu si zažádat top down nudes místo balíku. Jo, ale jenom dneska. Kámo, s tím štítem jsem, tyhle, to má můj bratr, tady rozjel bomby. Nechci mluvit s tebou, Rione. Vůbec nevím, za koho hraješ, je to možný? Je to možný, protože doslova tady ten rod není v seriálu. Our provisions are rather low, my lord. I made the count again. Proč lidé hladoví? To je otázka od idiota. Proč prostě hladoví? The war has taken its toll. Even our own stores Vyžádala for the si svou house daň? Chce říct, že to je něco jako TVD? No je to Telltale hra, no. Fortnite? O můj bože, oni říkají Fortnite 14 denní, ty vole vlastně. Takže mají lidi umírají a mají hlad kvůli Fortniteu a kvůli válečným daním Petra Fialy, to je fakt píči. The last long winter, my family had to give all our pigs to the house. That's what's necessary to keep the house safe. Then we must. Aye, a hard choice. But it's Sic to není lehká volba. I'll see to the arrangements, my lord. Lidi kupou skiny a nemají na jídlo. Mega L. Co tě vlastně na tomhle stylu her baví? Otazník. Virale, hrál jsi někdy Telltale Walking Dead a chápeš, proč to byl fenomén, který hráli a sledovali milion lidí a doslova se na tom udělal PewDiePie a spousta dalších lidí? Nebo jsi prostě jenom natvrdlej? Ethan. Tak jenom otázka. Představ si 5 otazníků na konci. I saw what you did today. It's not an easy thing to do. Showing mercy to a man who admits his guilt. Kámo, na Movie Zone pod Oppenheimer recenzi napsal týpeček. Kámo, nepůjdu. Koho by kámo, nemyslím si, to bude taková pecka, když to je primárně 3 hodiny konverzací. A měl profilovku Zaklínač 3 logo. A má i to pozadí profilu, měl prostě Zaklínače 3. Wait, uncle. You can't leave. Jako odvážný slova od někoho, kdo doslova jeho nejoblíbenější hra, je hra, která je primárně založená na konverzacích a příběhu. Podle mě to hrál jakože skip! Bro, ale kdy tato zakázka začne být dobrá? Já mám nejradši od Telltale Batmana. Ten je super, protože tam můžeš být Batman. She's been living a nightmare made real. Za koho hraješ? Teď hraješ za Ethna, což je teďko momentálně Lord, protože umřel jeho otec. Já jsem But my mother's fears are not the only ones I face. My people are scared as well. I'm told I must choose a sentinel. If I may be so bold, Sir Royland is the man for the job. He'd be a fine choice. And I trust him. You're right. Sir Royland seems the man for the job. We are at war. You need a warrior by your side. On jde do on tam chce prostě mít exotický kundíčky. And will bring strength and discipline to this house.
Duncan would offer sage advice, but now Kámo, to mi připomíná tu nejvíc cringe hlášku v historii Game of Thrones, která přišla v 5. sérii. Jak Jaime odjíždí, ty vole, se svým houbojem a jsou tam ty 3 holky, ty vole, ty písečný, ty vlastně ty Oberinovi, ty vole dcery. Bro, jak oni odplouvají a ona k němu přijde, ta co mu ukazovala ty kozy ve vězení a říká mu prostě: ty možná chceš hodnou holku, ale potřebuješ zlou číču. Kámo, prostě you need the bad pussy. Kámo, já úplně prostě, co? Co? Co to je do píči za dialog? Kámo, prostě co to je za dialog, ty vole? Jak tohle mohlo přijít doslova 2 série potom? Co tam, ty vole, jsou absolutně skvěle napsaný dialogy. Thank you, uncle. Ethan, I need to talk to you. Byla hot tomboy, kam ona měla perfektní kozy, hot tomboy a pak prostě řekne, přijde kousného doucha a řekne, potřebuješ zlou číču, bro. Nevím, no, jakoby, to bych se pomočil na místě, ale na ní. Můj to moc se s ženami nebavil, když to přijde divný. Čet, která ženská les to říká IRL. Která, jmenuji mi jednu. Garrett being sent to the wall without my knowledge. I know, and that wasn't your fault. But I'm the Lord. It's my responsibility. The people want me to lead. They need me to, but... But? What? Ty dostaneš zjebať, že to poslal na zeď? Ethan, please. What do you suggest I do? You must be strong. Decisive. Teď to jsem, tohle z toho jsem poslal do hradu, tam toho jsem zhejtil, když si přišel, ty vole, že jsme zabili Boltonce, chlapci. I know it. I only wish you did too. You've always given me good advice. Thank you. Četně bych si založil TikTok a rozjet tam ten momentální trend. Si myslím, že jako minimálně 50 000 bych za jeden stream mohl dát, ne? Na těch odměnách tiktokáckých. Yes, yes, yes! Jsem cowboy! Valis dík za půl roku, čau. Měl by si založit penzijní spoření, to už mám. Xander dík za 14, James dík za 99, děkuji ti moc, bratře. Agraelus, to jsem já, dík za gifted saba. Hellspy dík za 15 měsíců, děkuji ti. Maester? Yes, Lord Ethan. Mr. Ortengrin. Ano. Do píči, já jsem se předsvakl. Let me know when you are, my lord. Hail to the king, baby. My lord, are you now ready to name your sentinel? Rozeď to na Twitchi? No to teda rozhodně Yes, Maester. I'm ready. Very well. I will convene Tady jsou gentlemani, který by nikdy, ty vole, nedonejtovali jenom proto, abych tady dělal, že jsem cowboy, nebo abych lízal mikrofon. Chat. Bro, tady ten frajer vypadá jak stránský. Já čekám, že začne dabovat House. Lopale díky za 17. I believe Lord Ethan has reached his decision. Tyrion tady Before I byl name my před sentinel, chvílí. I must tell you. Duncan, Royland, this house needs you both. But you can only choose one, my lord. Dobré, nemluv za mě. Many thought either of you would make a fine sentinel, but I have made my decision. Čet, tady ten vpravo je pěkně krutej, ale to je to, co možná teďko potřebujeme v téhle ty těžký ty. Co myslíte, čet? Tady ten je takový hodnej strejda od vedle, rozumíš mi, dá ti cíčka, nechá tě napít salkáče, vole, předtím než je 18, rozumíš mi, jo? Poradí ti prostě, tady je ten frajer, tenhle ten frajer je prostě zabiják. Musíme to rozseknout. Royland. Duncan. Royland. Duncan.
Chat, vy vyloženě vypíšete 50-50. Vy schválně hlasujete všude, tak aby to bylo 50-50. To je neuvěřitelný. Dobře, tak dáme Dunsana. Duncan Tuttle, you will be my sentinel. To jsme Tuttle? OK, to jsem neměl volit. Tuttle? This is reckless. Lord Ethan has made his choice. S Duncanem tvůj rod vymře? No! I will not disappoint you, my lord. Now, Sentinel, what do you have to report of Ramsay Snow? Our scouts say he's only a day's ride from here, with no time to waste. Who knows what he's capable of? Oh můj bože, We need Ramsay to prepare for Bolton. the worst. Mě nevyděsí Clueless. Kámo, tohle nejvíc Clueless prohlášení. The Boltons need our people to harvest the ironwood. Even the bastard Ramsay must understand that. Jo, He's jasně, not coming here určitě. to negotiate. We must answer with the sword. That's bloody suicide. You gamble with the lives of everyone within these walls. Ignore Sir Royland. You named me Sentinel. S ním nemůžeme bojovat. I knew this would happen. He cannot be trusted. This is the bloody small council. I will hear from my sentinel. Please. Sir Royland is clearly able and ready to take up arms, but the rest of our soldiers are not. We need to take it. Čet, já bych jenom chtěl připomenout, tady je ten důležitý moment, tě bych připomenul šílenou statistiku, která reálně prostě, až ji řeknu, tak doslova ty vole, napíšete velké D2 do chatu. Dle posledních průzkumů na CZSK Twitchi používá pouhých 5% diváků aktivně chat během vysílání. Všichni ostatní prakticky říkají seru na tebe, Finči. Klidně si streamuj, ale hlavně tady dělej opičky. Cunning approach. Diplomacy. Neuvěřitelné, chat. The Bolton sigil is a To je protože se rozšířily druhý monitory. To je protože není už fialová drahota, už mají lidi na druhý a třetí monitor. Mother, what do you recommend we do? We must give him whatever he wants and be done with it. It's too dangerous to do otherwise. To je ale pravda, kámo, je to doslova Ramsay Bolton. Why not make an offering for peace, my lord? Kámo, je to Ramsay. We can give the Boltons ironwood in exchange for their protection. Ale to je Ramsay Bolton, chápeš, tady prostě stejně to nějak dopadne, oni nás jebou. Enough, cunt! Sorry, Vojto, hraju při tvým streamu Genshin Impact. Mám doslova chuť tě poslat na zeď. Chat, bojovat je píčovina. Smlouvat je, kámo, je to Ramsay, on si vezme ty vole, co bude chtít, musíme být diplomatický. My new sentinel favors a certain approach and I agree. I shall use diplomacy with Lord Snow. I would be foolish to pick a fight without negotiating first. I'll offer our allegiance and try to reach a reasonable agreement. Tohle dopadne katastrofálně, já vám říkám, že to dopadne katastrofálně. If you aren't ready for a fight, you're bound to lose when one breaks out. Ethan has made his opinion. Na konci téhle epizody budou všichni psát normálně fail fish. Chyba ryba, Vojtas. Forgive us, my lord. We are, of course, here to serve you, as we served your father. Aye. Well then, let's decide how we shall set the stage for Ramsay's arrival. Invite him into this hall, and meet him face to face, lord to lord. Ramsay Snow is no lord. That's absurd. You meet him at the gate with as much force as we can muster. Make him wait. Let him gaze upon Ironrath. And when he enters, he'll know it's only because you allowed it. Lord Ethan? Nomad hodil 10 gifted subů, masivní V pro náš rod Fisherovců. OK, mám ho nechat čekat před bránou, to bude nasranej, kámo, ve velkém sále, bych se s ním měl setkat, ne? Jestli chceme dělat diplomacii. Před bránou? Fakt chcete před bránou, jo? Dobře, Chen. I will meet him at the gate. Very good, my lord. I shall prepare the men. Men? We hardly have any. It's a foolish plan. How many years have I served this house? I cannot listen to that bloody idiot anymore. To jsou lidi, co tady odcházejí po 4 letech sabování. Ready to be lord of this house. You're likely to get us all killed. Not another word. Your father would not approve.
my lord. Pecko, dík za roční, děkuji ti. Apologies, my son. I had expected better of him. But now that it is settled, we know what we must do. You will meet Ramsay Snow at the gate, and we will not offer our ironwood. And don't worry, Lord Ethan. I will stand beside you. Where your sentinel s ním souhlasil, on se jí tak urazil. Ale ne asi. To nedává žádný smysl. Tohle bude doslova nejhorší ending. Čet, jiný šance, že bych měl nejhorší možný konec první epizody, co vůbec jde nabildit. You have named your sentinel, but you still seem conflicted. And no matter what, you can't be indecisive. Not if you want to help this house. Že jsem všemu rozhodl. Co mají furt všichni za problém? Jsem udělal rozhodnutí. There will always be those who question your leadership, which is why you need allies you can rely on. Family. What about your brother, Asher? Malcolm told me. You want to bring him back. He's a skilled fighter. But what's more, he has the will to fight. A hunger for it. He always protected you and your sister. And we need all the help we can get. Why would you bring him back after you exiled him? He exiled himself. He has no desire to rule. On je jako Aragorn, kámo, on nechce vládnout. But that is his strength too. Do you remember the miller's boy? How he tormented you? I wanted to intervene, but your father said Ethan must fight his own battles. But when Asher saw it, he didn't take a breath. He grabbed the miller's boy by the neck. That was his first instinct. Asher knocked out half the poor boy's teeth. To je protože jde bad chest, když hrajeme vyloženě Game of Thrones. To je, buď musíte bad chestovat od začátku do konce streamu, nebo prostě nikdy. Asher does not hesitate. He acts, and we need that. You have many fine qualities. But you do not have that anger inside you. It's something we could use. I'm not like that, but I don't need to be, do I? No, but you need someone who is standing beside you. Hele, co se to sakra děje? Marvel je špatně, Netflix Zaklínače špatně, všechny sitcomy evidentně taky. Chápu, že zmíněný věci nebaví každýho, ale od chvíle, kdy se objevil tenhle debilní emot s plaveckýma brailema, je evidentně povinný hejtit všechno, co má aspoň trochu úspěch v mainstreamu. Let me send Malcolm to Essos. Ček, chceme poslat pro svého bratra, který je sekáč? Já bych řekl, že jo, protože, hele, čím víc postav, tím víc kontentu. Fine. Malcolm will go to Essos and bring Asher back. Thank you, Ethan. Tohle je klasická pasta, to je naše pasta hlavně, ta vznikla tady. Nikde jinde. You are a forester. Mira stands with us and she may be able to help us yet. Reálně? Jo? Či já bych nikdy nehl. Milady. You. Ten bezdomovec. Pardon, milady. I hope I didn't frighten you. I'm glad to see you. Thank you, milady. I hope you saw. Nový den, I was right before. About Lady Kámo, to je Marjorie, frajer, on vyloženě se mrkne na hodinky, zjistí, že je po půlnoci a hnedka jde donovat. I can help you if you'd like. Děkuji ti, Luku, za kiliáše, děkuji. You're willing to trust me. I hear all sorts of things. Things that could be useful for you. How can you help me? My problems can't be solved by what you might overhear. Which is why you must trust me, milady. You need allies. Čas mám věřit někomu, kdo vyloženě smrdí a chodí až sníkuje a špehuje tady všude po celém hradě. I really must go. Please don't despair. I know people who... People who'd be willing to help you. Proč hnedka zdrhnu? Doslova donáší malíčkovi. Spíš Varisovi, ne? Co zní spíš jak Varisův snitch. Kdyby to by donášel malíčko, jak to byla nějaká kurva. Nebo spíše kurtizán. Čau Vojta, správně jsem měl sex a teď koukám na tebe. Neuvěřitelný. Já reálně jsem strašlivě rád za tebe. Závidím ti, skoro až.
Where's Sir Royland? The man values pride more than honor. And without King. Já si reálně myslím, že kdyby každý z vás měl sex předtím, než přijdete na stream, tak by celkově český Twitch prostě byl lepším místem. Our plan is a good one. It will work so long as everyone does their part. Je to podle knížky nebo podle seriálu, guys? Tenhle rod není v seriálu, takže to je jejich vlastní scénář a postavy tady jsou ze seriálu. Já tu znělku nedostanu z hlavy do prdele celý týden. Čau, právě jsem přišel z koncertu a měl jsem orální sex s Michalem Davidem. Co? Well, aren't you the little lord? No wonder you can't open the gate. Shall we help you? Now let me in. Let me in! Let me in! This is a lovely pile of timber, isn't it? You're welcome inside, but your men are not. Did you hear that, men? The lord of the house says, fuck off. Čau, Vojtas, mám sex vždycky, když stream nestojí za píču, takže jsem paň. Wait here. Co? For now. Hey, yo, chat. Snažil se mě ten muž právě urazit. A token for the new warden of the north. Let me guess. Forrester Ironwood. Carved by our most skilled craftsman. Ironwood. Doesn't look like much. Don't know what's so special about it. Your father will appreciate it, I hope. Our ironwood is highly sought after. My father is not so zima, kdo se udělá dřív, já nebo zima? To je otázka, kterou jsem si pokládal celý Game of Thrones. Not bad. Lord Whitehill, can your lot do this? Given enough time, we could learn. Given enough time, you could do a great many things. But not this, apparently. Podle už se blížíme do finále téhle první epizody, tam bude určitě nějaký cliffhanger moment, já nevím, jestli jste na něj ready. Což si budete kousat nechtě a říkat si, holy shit, jak to dopadne. Co se bude dít dál? Feferon, kodík za roční, děkuju moc. Teda porádu 14. Very impressive. Díky za 14. Ostravský chábr, dík za 7. Děkuji ti moc, bratře. Čili díky za vaše suby, vážím si toho. Že podporujete tento stream měsíčním předplatným, že věříte, že tady budu každý den pro vás streamovat, že vás naplním zábavou. Za prdel pozná středověk. Jdu si dát takhle cíčko na balkón a vidím dva týpky u vedlejšího vchodu, jak tam něco dělají, tak se přitisknu blíž, ať mý nevidí a najednou slyším několikrát velká SNIFF a co si o tom mám myslet. Co? Nailsing, já když přemýšlím, jestli se dostanu do dalšího ročníku vysoké školy. Come out where I can see you. Ramsey je dement, ale aspoň jako jediný neprcal nikoho ze své rodiny. Lord Ramsey, I understand you've come here for assurance of our fealty. Fuck fealty. We came here for justice. We'll get to your justice. Získali jste Ramseyovu pozornost. First, let's see you bend the knee to my father, Lord Bolton, Warden of the North. Words are wind. Anyone can say. Ty vole, mám to udělat. Chat, mám to udělat. Chat, musíme brainstorm, mám to udělat. Jako já nemám na výběr, kámo, já nemám na výběr, vole, jo? Jako sice tady není jeho otec, ale musím před Boltonama, chápeš? I want you to show me. My lord. Ha! That wasn't so hard now, was it?
Here's the thing. I don't care about your loyalty. Já to mrdám. The crown, however, wants what you've got. Whatever you've been supplying the Starks for centuries. Ships, shields, chamber pots. Nočníky, co jsou Rusové. My father has promised as much to the king. You wouldn't want to make him a liar, would you? That wouldn't reflect well on me. Momentálně jím Pringles a říkám si, proč jsou memes ohledně Pringliny. Hoši do prdele, však to je totálně úzký, to máte tak tenký penisy nebo co? Já radši vezmu nějakou širší flašku. Jaká flaška se dělá širší než Pringles? Kámo, já jsem si docela jistý, že to, co jíš, doslova nejsou Pringles. Zdvojnásobíme naše úsilí. Kámo, schválně, jestli double je správná odpověď. They murdered our men. It was a Forrester squire who did it. One Whitehill soldier dead. One Bolton. Yet your man lived. He was within his right. They killed his family. His right? He killed a loyal soldier in my father's army. You had me stand out in the wind and muck so you could show off your pathetic little army. That sort of insolence from one of our loyal bannermen will not do. So I've come up with a solution that will benefit everyone. The Whitehills will be taking control of your ironwood from this day forward. What? What? The ironwood? What? But... That is our livelihood. Then you'd better well find another fucking job. You can't do that. Why not? You know something the Whitehills don't? We are talking about trees. You grow them, you cut them down. The Whitehills had ironwood, once, but now those hills are bare. Hence the name, of course. They know nothing of how to cultivate the forest. Look at their sigil, my lord. A barren hill. Do you want ironwood for the next 5 years, or the next 50 generations? The little lord does have a point. Ramsey vyslechl váš argument. Lord Let's Whitehill will go. take half of your ironwood, and we'll see who fares better. But my lord, To je nejlepší, to je doslova nejlepší, co dostaneme. Já místo toho, abych to zdabloval, tak jsem to spůlil. Včera jsem propadl z Double Academy. 20 men within your walls. At Ironrath, that we cannot abide. Ethan. They'll help maintain the king's peace. And make sure there's no more trouble. This will cause more trouble, not less. Not for me. Už jsou tu další honiči. Před Nailsing. You have a man you trust? My son, Griff. Griff will lead the garrison. You have no right. Intenzivní Whitehills hudba. have no place here. Lads, do make this visit worthwhile. Please, Duncan, don't. Look at this, little Forrester. You're not frightened, are you? Lord Ramsay, please. And you? Are you Lord Ethan's older sister? I'm his twin, my lord. Ah, twins. Well, like the Queen and her brother. Well, hopefully not just Incest joke. I never had a sister. Always wanted one. We have more to discuss, Lord Snow. I have an idea. You'll come with me. You can be my highborn ward. Lord Ramsay, that's enough. Do you like hunting? Let her go. She's quite pretty, your sister. Vezměte si radši mě, gejge. My lord, if you want a hostage, take me. I suppose you can. Měl se radši bojovat? To by nešlo, to by doslova nedopadlo. Aren't you the brave lord?
What the fuck? To je moje postava! But I don't want a brave lord. Far too much trouble. Ethan! Ethan! No! No! Even though he did bend the knee. I think we've come to an understanding. Lord Ethan! I certainly feel better about all this. What have you done? However, the Foresters need to keep their end of the bargain. Take the boy as your ward. No! Kill him if they give you any trouble. Brian! Lovely meeting all of you. We'll have to do it again sometime. Somebody help him! Fetch the mace so quickly! You brought this on yourself. Mother! Stop! Don't let them take me! Let it go! Stop them! Please! Ryan, please! Stop it! Let me go! Ryan! Do something! Ethan? My son. GG's, chat. GG's. Váš příběh právě začal. Jo, začal skvěle, no. Příště v Game of Thrones, tady jsou trailery na další epizodu. Ethan sacrificed himself for us all. He saved Talia's life. He'll be remembered as Ethan the Brave. This house needs a leader. Lord Ethan named me Sentinel. I will lead this. Čaj, tady jsou nejde My zahrát jinak. sister asked you to swear loyalty to her son, and you did it without Opravdu, flinching. věřte mi. We can't let them hurt Ryan too. We have to stop them. We do not stand alone. There are those who will fight for To je us. klasický Telltale script na konci epizody. OMG, Leoš Mareš! will not stop until Ethan is avenged. Ty vole, i Esos Until tu je. Ryan is home again. Our house will not fall. We will be ready. Nothing comes without a cost, my lady. Are you prepared for what To might je happen? Jano Sněh. Chat, prosím vás, neříkejte mi, že jedná ve slovenským dubbingu. Se jmenuje Jano Sněh. Nejste připojeni online. Pro zobrazení rozhodnutí musíte být online. Kámo, ty musíš mít účet, aby ses rozhodl, aby si viděl, jak hlasovali další lidi. Jaj, to je gay. To je gay. Dosáhněte nejlepšího zážitku. Ne, děkuji. Nebudu se registrovat na stránku, která neexistuje, vole. No. Docela dobrý. Docela dobrá první epizoda. Takže teďko můžeme jít na epizodu 2. Jsem meč v temnotě, jsem strážce na zdech, John Sníh. OK, boys. Let's go. Aha, Game of Thrones jsem nevěděl, že hraju. These are dark days, I fear. Ta slimka PS5 nemá být méně výkonná? Ne? Zajímavé. The North Grove must never be lost. You're sending him to the war. The boy's done nothing wrong. The future of this house is in Lord Ethan's hands now. Ano, Ethan. I've decided to name you as my sentinel. To vyšlo, I'm no. just worried about my family. Soon I will be queen. And maybe then I'll be in a better position to help you. Are you willing to risk an alliance with the crown? It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion. Your mother asked me to cross the narrow sea to find your brother, Rasha. We don't want Whitehill men within these walls. You can be my highborn ward. Co znamená vyslaut? My lord, if you want a hostage, take me. To je emotikon pána, co má otevřenou pusu a dívá se do strany. Ethan. No. Děkuju, Virxi, za stovečku, díky moc. Don't let them take me! Čet, víte, že každý, kdo tady prostě hodil Kiliáše do no, je automaticky v 1% nejlepších diváků tady z toho streamu a miluju ho. A tohle rozhodně neříkám jako emoční manipulaci. Ty píčo, a jsme
hluboko za... To je ta věc, co chtěla zabít Daenerys v první epizodě 3. série. Nebo 4. já nevím. Když po ní šli Warlocki. Junkai. Ten týpeček vypadá jako celkem rošťák. Whoa, it's just me, Beskar. Took you long enough. Your ale's getting warm. Or warmer, I should say. Teplý pivo? No tak to je nechutný, čet. Teplý pivo nemůžu mít. You can stop pacing. They'll be here soon. To sá cool, že to je rozlehlý. Mrdal bych ho, teda cože? Ale nemusíš se bát. Už jsme měli horší první zprávy. This place could use a good cleaning. I complained to the owner. Beška. Except he's probably dead. Týpek vypadá jak Star-Lord. Čet nevypadá jak Star-Lord. Yellow, comes out yellow. Waste time even drinking it, if you ask me. Considering we found it in an abandoned tavern, it's not bad. They smell off to you? It's the only thing in Yunkai that doesn't. I know. It's a filthy haven for thieves, murderers, and other deadly bastards. You should feel right at home. Je bylov, má vlasy a vousy, je to úplnej Star-Lord. Není drink, thieve, and fight until the end. I'll drink to that. You'll drink to anything. Lidi už jsou poznamenaný Marvelem na celý život. To snad ne. Strážce galaxie jsem nehrál od Telltaleu, ale hrál jsem tu Strážce galaxii hru, co vyšla minulý rok. To mě bavila, ta byla dobrá. Have you forgotten about our honored and exalted guest? Go see if he's still breathing. Co to Proč tady mám ty vole nahatýho špekouna? How's he doing? We need him alive to collect his bounty. After that... Je v pohodě, není mu nic. Fat and scared. Vyšel story tedy na Spider-Man, teď jsem ho viděl. Until we collect our gold at least. Je hubenější než ty, kámo, děláš si prdel. Čet, reálně kdo mě ty vole teď viděl na webce a myslíš si, že jsem doopravdy tlustej. Reálně kdo by to napsal. We should find more former slave masters with bounties on their heads. I don't need any more naked fat men in my life, thank you. They say only the poor know how to really spend money. Už nepotřebuji víc nahejch tlustej v mém životě. To mi jedna holka řekla taky. Sounds nice, doesn't it? Who needs the best stores when the bad ones are so much more fun? I knew I liked you for a reason. My point is, with enough coin we could do anything. Kámo, tady dostal Marcus mindset. Oni potřebují dost peněz, aby mohli změnit svět. Back to Westeros. To Ironrath. I've heard nothing from my family in years. You mean go home? They treated you like shit there. Kicked you out because you fell in love with a girl from the wrong damn house. Aha. A man doesn't choose who he loves. Jo, to říká Jamie taky. Vaše rodina, když pícháte svoji sestru, tak by měla pochopit, že chlap si nevybírá, do koho se zamiluje. Bloody houses. Who fucking cares? It's all an excuse to tell everyone else what to do. It's not that simple. In the north, these feuds run deep. Oh, fuck the north. We have a good thing here. To je pravda, tady aspoň tady. On vypadá jak Thor z Ragnaroku. Chat, můžete kurva přestat na 5 vteřin všechno přirovnávat k Marvelu. To all of us deadly bastards. To us. Aye, to us. Ve vhodnou chvíli stisknete dvojité V. Když tam bylo Q? Ta hra mě maté záměrně. Beskar? I thought freed slaves put the bounty on Berserk. They did. With his own gold. So why are the fucking Lost Legion here? Oh, is that Tazal? From the Volantis job? Ona vypadá jak Gamora, čeru jste idioti, teď není černá. I told you if I saw you again. Tazal! Isn't it funny how life brings old friends together? I'd cut your fucking throats! On má doslova škrábanec na tváři jak Kapitán Amerika na štít. OK, chat. Tavern's closed. What you doing here? Where is he? Where's who? Hail to the king, baby.
Nemlačtí. 400 dragons. They must be And that's all you get. Fine. We'll take it. no. Good. Now, show me the fat man. Máme če na zádech jak Deadpool. Chat. Chat má život říct, když jsou chlapi v sobě? Don't do anything foolish. We're all sellswords, Tazal. We are nothing like you. We are not your Lost kind. legion of the blood of all Valyria. And we are done taking orders from Jaký žid? whimpering Kámo, když jsem pigs. vzal menší výplatu prej žid. Bloody hell! And we're done with you too. Do piče. Don't talk to my men. Calm down, Tazal. We can still work out a deal. You two are going to be useful to me for once. Ono podříznu hnedka, potom jsem se svlíknul, je tohle vyhrožování. Hear how Asher Forrester kidnapped the venerable Bezak. How he took 400 gold dragons. 400, říkal jsem, tam bylo 700. Luckily, we were there to deliver swift Jo, aha, oni justice. si 300 vezmou, já už You jsem to steal the pochopil. money and we get the blame. Ponteos en as. Pojos me nomis jahosso kisikas. Chlapci, teď sledujte mistrovský gameplay. Ty vole, ten stůl spadl prostě doslova na toho týpečka. Kill them! Bro, já jsem actual dobrý. Here's one. Co mám dělat? Kamo, jak silný mám kopy. Skundino co kop? Já jsem nerozuměl. Co to mám za meč? Proč stojí za hovno? Pamatuješ si scénu God, kde po sexu se svou sestrou Jamie... Počkej, teď nejdu mrdat sestry, potřebuji help. Odrin si mi, že vyhrál, ale hora žije a on řekne stojí právě za mnou. Kamo, ona jede dual, normálně to řeže jak Cassandra v AC Odyssey. To je dlouhý meč, zbý ho tácem. Dobře, dobrý Perry, bro. Mám to. Haha. Ty vole. This is for Volantis. Bester. Fuck you, Asher. Fuck you, Leatherman. Tazal! Koste vagitis. Pobrentis. Ilimbonios. Já jsem bůh gameplaye. Já jsem actual bůh gameplaye. You know what this reminds me of? That brothel in Novus. Tak by ten problém vyřešil i Star-Lord. Oh, okay, chat. You kill me, and the Lost Legion won't stop. Until you and your Tohle je friend doslova brutálnější verze. Čet, to byl taková až 3D extra metoda. Jemně odstrčit. To ne! Je v pohodě. Vidíš, furt žije. To ne. Já jsem vidím! Třeba jsem minul jeden quick time event. Who the fuck is he? My uncle. My fucking uncle. Fuck. Hej, jak mohl odejít, když jsem mu rozdrtil koleno? Čet, jak mohl odejít, když jsem mu rozdrtil koleno? Stihl jsem to. Come on. Malcolm. Dal si Orcézu. Aha. Damn. A jasně, tam nejsou prachy, ty vole. Malcolm, stop. Asher, I'm glad I found you, my boy. It's been far too long. What are you doing here? Se zlomeným vazem by neodešel. Dobře, no. I'm here to bring you home. Home. Chat! Víte, co máte psát.
Píčo, jak jsem se probudil dneska. Ztracení lordi, jakože Star Lordi. Nenávidím vás, chat. Vy nahrazujete jednu populární sérii další populární sérii. Kvalita textury je stejná jak CGI v posledních Marvel filmech. Kamo, tak to si neviděl Flashe, co teď viděli digitál. Rodrik žije? Udělat 3 tečky. Lidlien Dodík za 99, děkuju ti. Čau Vojta, pamatuješ si tu scénu z Game of Thrones, kde po sexu se svojí sestrou Jaime řekne Did I just do that? Did I just do my own sister? Valis, děkuju za 700 korun a smiley face. Chat, svět potřebuje více smiley faceů. Valisi, já ti děkuju za ten tvůj. Kurva, to bylo smooth, já jsem dobrý. Čák by. Čas překvapím se. Damn foresters. Have to be so fucking far away. Father. Randy That's Tudor. far enough. I come from the twins Koho to bearing the dead slyším? of House Forrester. Koho to slyším? Lordly types from the looks of them. All right, we'll take them. Well, they're not free, are they? How much are you paying for them? Sir Royland. You again. What have you got this time? Some poor peasant dressed up like a lord. To je Iron Wrath. Iron Wrath. You did this at Duskendale, and you have the fucking stones to try it again. No, This house has suffered the loss of many good men. You Shadow dare come Doll. here claiming to have Forrester dead. They're Forrester. Look at their colours. Fine, leave. Now. Fine. I'll dump them in the river then. No. You come back here again, you won't be leaving. You got No. that? I heard you. No. Fucker. I'm sorry, sir. Don't worry yourself. 7 out. What is it, sir? This one's still alive. You there? Who are you? It's me. Roderick. Jak to jsem to nehrál ještě z roku 2014? Nevím. Gods, it is you. Nemám tušení. Třeba tě to prostě minulo, nehrál si Telltale hry. Fetch the maester. Nemáš rád Game of Thrones. Nevíš, že to vyšlo. Těch možností je hodně. My lord, you should not be awake. Mám PTSD na válku v zálivu. Drink. A jo, proč ne? Calm now. Teď mu dají do hrudí reaktora, bude to Iron Man. Chat. Ale mohl nějaké řezat Ramsey. I am at a very delicate moment in the surgery. Please, I want Nechte ho vařit, nechte ho, holky, nechte ho vařit. Will he live? Let him. Let him, co? Sir, Let my lady, him I must cook. insist that you leave. No. Roderick, what have they done to you? These wounds would have killed any other man. A nejsem any other man. As it is, he may never walk again. Any other guy. Roderick? What's wrong with him? He drank the milk of the poppy. Please don't leave me. Not yet. Ale já jdu spát, protože jsem vypil makové mléko. Čaj, potom se skvěle spí, fr. To je další vůdce na vozejčku. Prosím tě, jsem úplně v pohodě. Ano, mami.
Ještě nechci do školy. Proč jsem je svěrací jo, dobrý, OK. Člověku mám ale dobrou, teďku mám krásně zjízvený obličej na jedné půlce, takže jsem teď doslova Hound Junior. To je idiot. Morning, Talia. Good to see you again. Roderick, thank the gods. Brother, I thought I lost you. I'm sorry. I didn't mean to hurt you. Come here, sister. How bad is it? Saw Tengrin says your leg may never fully heal. And your face. Jo, mimochodem dneska je klasický točalero, takže všichni homies podporující tento stream půjdou do točalera o 2 hry dle vašeho výběru ze Steamu, cokoliv. Kromě Crime Boss Rock City, bude tam ještě není. Čau, je to, jak se vede? Na píču. Ale, jako by mám být upřímnej, nebo vole. Ethan. Bruce Bolton's bastard came here and threatened to take me away. Ethan offered to go in my place. And that monster put a blade through his throat. Like it was nothing. Ethan? We'll make Ramsay pay for what he did. I promise. Good. We're planning to honor Ethan in the Grove. Tahle sestra vystála za hřík. Bro, teď jí doslova 13. Now Mother wants me to write this song for the funeral. The king, baby. I can't. Však to číkne, jinak krásný večer, Vojtas. You're stronger than that. Pane Sádro, dík za Kiliáše, však to číkne, on je absolutně závislý na té točce. Díky Ragnaroin za Kiliáše. We have White Hill soldiers stationed in our courtyard. Even the small folk don't feel safe. You need to show everyone who this house belongs to. They need a lord. Daenerys byla taky 13, když spala s drogem. Dobré, chat. Ale to je, ty vole, uvnitř toho House of Thrones, teda Game of Thrones. OK, loru. To neznamená, že to budete psát tady vy do chatu. Nobody expects you there, but if you think you're ready. I want to go. Can you even stand? They could use your leadership. Jasně se dokážu postavit. Who do you think I am? I'm Jaime fucking Lannister. Koc mi jí 13, čůz. Já se sakramensky miluju Rhyssabery. Každýho Rhysabera bych objal. Možná i zlíbal, pouze pokud by ale poskytl consent, samozřejmě, chat, OK? I know you can. Tak když si poděkoval za kilo, jde. I can do this! Kamo, já vstanu jak Brandon Fraser na konci velryby. Kamo, takhle normálně se zdvíhám ze svého gauče, potom co dokončím 3 chipsy po streamu. Teda... Do píči, hele, nečekal jsem, že to bude zas tak přesný. Fine. Kdyby si mě obejmul, tak bych se v životě nesprchoval. Děláš i teď, akorát, že kdybych to udělal, tak máš výmluvu, proč to nedělat. Já to ochladím. Tak jsem se složil, když jsem měl ty vole přeleželou nohu. I was rolled in on a corpse cart. The damage is done. But you're the lord of the house now. Fando, díky moc za novýho saboša, vítej tady. You can't do that on the floor. Welcome. It's a long way to the Great Hall. We can't risk you falling where others can see. Take my hand. Let me help you. Furipé, díky taktéž za novýho saba, jo. Vítej v rodu, brášku.
Ready? Já se takhle složil, když jsem přičetl k mušličce mu... What the f... Co jsem to kurva přečetl právě v tom chatu? That's it. OK, chat, já už nečtu. Já vyloženě už nečtu chat. Vlastně 5 zpráv a já vždycky mě oči najedou zrovna na tuhle. Leonardo, děkuji ti za kiliáše. Gamba. Gamba. Ragnarok, dík za stovečku, tak když už si poděkoval za kilo. Já mu omylem poděkoval za kilo místo rýsa, a tak pro jistotu poslal kiliáše, to je frajer. Občas kotvím občasně, dík za 15, díky moc, bratře. Everyone will be so glad to see you up. Though I think you'll find that much has changed. Čet, jestli si mi reálně myslíte, že jenom kvůli tomu, že hrajou Game of Thrones, tak můžete popustit úzdu vaší fantazii a je tady borderline pedofilní nebo incestní joky, tak prostě nemáte pravdu. Nebudou tady oceněný, nikdo se nezasměje. Ty vole, už jsem dorazil. Černý hrad. Castle Black. So this is the seat of the Night's Watch. Aemon Targaryen je ve Game of Thrones slepý, to je reference na to, že si někdy přeju být jako on, když čtu tenhle chat. Always wanted to see it, but not like this. Ty jenom žádlíš, protože nemáš sestru. Chat, what? Chat, doslova bejt thirsty na vlastní sestru je tak neuvěřitelně divný. Navíc od toho tady byl jeden streamer, ty vole, jednu dobu jsme ji streamovali ze stejného města. Kámo, myslíš si, že Jaime někdy přišel k Cersei a řekl: Páni, ty voníš? A to, že si moje sestra mě vůbec nezastaví. New arrival, is it? Another one for Frostfinger. Pro mrože. Looks like it was built by giants, doesn't it? Takhle se dívá, ty vole, ten kurýr Voltu. Here to take the black. Na barák, ve kterém bydlí Viktor, když už tam je spátou objednávku a čumí na všechny ty schody. Aye, I am. Thought so. I'm new here myself. Frostfinger, he's the one you want. Handles all new recruits. Jo, to je mráz, ne mrož. Which one's Frostfinger? That grizzled old prune over there. Says us new recruits are all dead men. But don't let him scare you. That's just his way. You seem nice. That's not so good round here. Takhle se dělal topenář, když viděl tvůj body pillow. Boys! Chat! Jakoby já můžu mít doma, co chci. Když tady mám nahej body pillow, tak tam prostě je nahej body pillow. Kdyby to tomu topenáři vadilo, tak řekne, prosím vás, odneste si to, dělám tady dělám tady, vole, důležitý měření, OK? Jakube, ty nejdřív mi nedáš těch 10 sabů, co si bejtil, že dáš, a pak se mě ptáš doslova, na jakém místě jsem si vyhonil. Jebe ti? You recruits. You come, you train, you fight, you die. Who are you, boy? Hail to the king, baby. I'm Garrett Tuttle, nephew to Duncan Tuttle, Castellan of Ironrath. Garrett Tuttle of Ironrath. And how does a Castellan's nephew get himself sent to Jo, mu to zase napsal na konci, to není reálný slovo, to neexistuje. Já nejsem abandon násilník. Or do you just fancy dying someplace cold? I killed the men who murdered my family. Then you know how to fight, at least. And you're no liar, either. Sir? From Duncan Tuttle,
Třeba až tam přijde ta jedna postava, že jí musíme napsat bad chest, okay? Je to povinný. Účast je povinná. As if it's a knighthood. So you see, Tuttle, I know all about you. Současné opadlášky jsou horší než ty minulý. Já vůbec nevím, co má teďko za hlášky. You are a killer. Even if you are man enough to own up to it. Yes. Sir, yes, sir. Now then, we'll start to s tou sestrou bylo méně nechutný. Jeffrey, ty mi jako chci říct, že incest naznačený je méně nechutný, než to, že holky krvácej. Oh, and Tuttle, sooner or later, the night's watch will be your death. When it comes, try to make it quick. Ne, ale lízat to ze země nebudu. Svoji sestru? And last we'd heard Asher was in Slaver's Bay, so Malcolm caught a ship headed for... I heard they took him off a corpse cart. And he's missing his arms and legs. Jak má giggle z toho, že přijel prostě cripple. The White Hill soldiers are drunk and we have too few men to handle them. Let's just get to the Great Hall. Fleury, dík za 11, tohle je nějaká parodie na Game of Porns. Kámo, když vydali oficiální Game of Thrones porno parodii, tak tam hráli všechny moje oblíbené porno herečky té doby. To bylo super. Dolej si sám, ty líná sračko. We'll need another barrel. Tell Sir Duncan to make it Arbor Gold. Děkuju no-brainer za kiliáše, čus. Has to be, doesn't it? He's hideous. He's a bloody had a run-in with Walder Flade. Should have buried him with the corpses. Wow, dostáváme se heat. Real shame about your leg, Kámo, jaký heat dostávám. Než se pustíš do svý ségry. Yo, what the fuck? We have business in the Great Hall. Go round. Takhle do mě hustí rodina, když jednou za den vylezu z pokoje pro žrádlo. Move aside, soldier. I'm quite comfortable, thank you. And I don't think you're gonna make me. Hele, nesmíš rušit týpečka, co si leští svůj meč. I wonder what's weaker. Your legs? Or this house? Tvoje péro. Move! Now! Co tě bude, jak tyhle doma pojď se. Napnul se, zpřímil se. Go on then, my lord. A řekl mu to přímo do ksichtu. Přesně jak vypadní, vole zmrde. Let's go. Sigma Male Grind Set číslo 1. I když jsi právě polomrtvej, musíš prostě musíš drtit nějaký beta samečky. Keeps their wits dull. It makes us look weak. Both of you, please. So you'd rather they riot? Duncan, you're a damn fool sometimes. It doesn't matter what you think. Kamo, tyhle dva už se zase hádají. My lords. Jakoby byl si zvolený sentinelem. A 10 minut potom ten, co tě zvolil, umřel na kudlu v noze. Teda v krku. My boy. Come, join us. To je Ant-Man. OK, moc, kdokoliv, kdo zmíní Marvel nebo jakoukoliv postavu z Marvelu, dejte mu 2 hodiny timeout. A stínu dohrát tuhle epizodu bez dalších Marvel referencí. Myslím to naprosto vážně. Odteď Marvel reference jsou jenom v resubu nebo v donatu. It's good to see you awake, Lord Roderick.
We didn't expect you so soon. The maester said it would be weeks before you were walking, if you walked again at all. Ty nohy pojedeš, i kdyby ti měl vymřít celý rod, ty píčo, grsná emoji. Of course you did. Já jsem nestihl kliknout. You know everything. Perhaps we should get started. Yes, let's. Dahlia's told me the state of our house. Then you know our situation is grim, my lord. No thanks to your sentinel. Rodrik postal jako Batman, to je pravda. Proč padáme, pane Rodriku? They think you're a bloody fool. My lords, please. Oh, I'm a fool. At least I was there by Ethan's side when Ramsay stole. I've told you. I was keeping an eye on the Bolton soldiers. You should have been protecting your lord. Now Ethan's dead and Ryan a Praštit hostage. pěstí do stolu. Moje oblíbená činnost. Nothing. I am your lord. Of course. Apologies, my lord. The Whitehills have my brother. We fight amongst ourselves, when we should be fighting them. We'd need an army to win that fight. And we don't have one. Not anymore. Do whatever it takes. Ryan will not remain hostage at High Point. Ty pičo, ještě výšina, to si nepamatuju, kde je. Čet, je výšina v seriále. You'd be wed to Elena Glenmore already if not for the war. And her father is no coward. Now that you've returned, the marriage can proceed as planned. The marriage? Well, much has changed. Vypadá trochu jako žolí, jenom protože drtí stolí. Lady Elena will decide for herself. Your betrothed is on her way here as we speak. Lady Elena? Moje snoubenka, to mě poser, já jsem sem přišel hnedka, už na mě jde moje ženská. Betrothed is coming to Ironrath. Yes, my son. A raven arrived this morning. Lady Elena is eager to see you. If she still wishes to marry, we'd have the allies we so desperately need. Their army would become oath-bound to Roderick. And we could burn High Point to the fucking ground. To ne, já nesmím trounout svatbu. Of course, we must hope Lady Elena still wants to marry Roderick. We're talking about a marriage, not an Ironwood contract. Přesvědčí mi, aby si mě vzala, čet, a jí do solarismu. She's always been fond of you. Just be careful not to push Elena too hard. If Elena does come to Ironrath, hrál jsem 8 hodin dating simulátor. Jsem ready. And they'll have to leave. I'd rather they be lying around drunk than setting the stables on fire. My lord, perhaps you could put an end to this tiresome dispute. Opijejte je. Keep them drunk. It's better than inciting them to violence. Yes, my lord. Now, Jak se na mě dívá, jak Markus, kdybych řekl, že řešení je alkohol. Maester, it's time to light the Ironwood torches. Chceš jí ryznout? A jakou máš káru? Mám 530 koní. Pávo! Pravou nohu mě to stálo! Gregor last lit these torches when his mother passed. Ironwood doesn't burn easily, he told me. But foresters have a way. And now we light them for možná tak agrvozík. Chat, může mi do píče někdo říct, proč vůbec vznikl agrvozík emot. Je vyloženě, to je fotka, kterou pořídil fanoušek nelegálně. Z pitu na Slipknotech, až na tribunu, kde jsme byli s Radojem na těch Slipknotech a někdo mi na to prostě ještě přidělal vozík. Koho to napadne? You have to be strong, Talia. Everyone knows how much Ethan meant to you. I'm sure it will honor him well. About Elena, I've sent a letter to Mira. The Tyrells hold much influence over the Glenmores. I don't know where things stand between her and Lady Marjorie, but maybe your sister can find a way to help. Hej, proč mám pocit, že na konci těch epizod všech z toho rodu zbydou třeba tak jako 2 žijící členové, že to bude něco jako Starkové. It's entirely ridiculous. If it's not the flowers, it's the food or the table settings. Is that the letter to the orphanage? Yes, Siročinec, seru na ně. It's nearly done. Make sure to tell them we'll send all the leftovers. And something nice after that. Chat, Stark není Marvel reference, OK? Když jsou aj tady.
We will make a sizable donation in the name of King Joffrey. A little presumptuous of you. Já jsem si to nepřečetl a automaticky jsem vybral tu možnost, kde se baví o donateu. Co se to ze mě stalo? Čet, věřili byste tomu, že až ještě na střední jsem byl levicově zaměřený? But I like it. They'll be very grateful. And the seal. Here you are. Oh, are there any more invitations to send, or are we finally done with the cursed things? One more. An invitation to Sir Maynard. Já to nemůžu. Komuže posíláme pozvánku? Komuže posíláme tu poslední pozvánečku? A kam pojede? Do Arizony? Na jistou vinici? Mám zálusk na svou sestru večer. Já bych tak rád mrknul na její korunní klenoty. Třeba jakoby to je RP do té hry, já nemám žádnou sestru, takže je to v pohodě. Ah, yes. One of my father's favorite drinking companions. Ty tím jeho vínem. I have a letter for Lady Mira Forrester. Thank you. My pleasure, Lady Mira. What is it, Mira? It's from my mother. She asked that I help ensure Roderick's Čaj, podle mě až dohrou to je tu druhou epizodu, tak Shirley nikdo nebude snipovat top do balík. Bude to naprosto v klídečku. Ah, it's my help she's after, isn't it? Jsou i dny, kdy si ho někdo odnese za relativně nízkou částku a užije si ho. Forgive my mother. She doesn't see the harm in what she does. She's not entirely wrong. A letter from me could encourage the Glenmores to honor the betrothal. But it wouldn't be very discreet. You'd be forcing their hand. Mira, neměl za 1200, měl ho za litr. Your loyalty will not go unrewarded. I'm seeing grandmother today. She'll have some ideas about your brother's predicament. I'm sure she can help. She's subtle, but very effective. Děkuju, pane podvozek tvého kamionu. I'd better get going. Mira, we'll talk more later. Sorry. Já vždycky, když vidím kamerový zoom na to, jak někdo drží nějaký krátký text takhle dvěma rukama a čte ho, tak se vždycky vybavím ten ratatouille meme, jak tam čte o tom, že doslova jeho restauraci zdědil, ty vole, nějaký retard. Speciálně, když tam jsou popisky, jako prostě, když jsi jenom koupil nový iPhone, ale teď čteš licenční ujednání a zjistíš, že ti někdo bude muset přišít prdel k puse.
If Lady Marjorie wrote a letter... Oh můj bože, chat, mám falšovat dopis? Ne, napíšeme Maynardovi, já mu napíšu. Drahý Maynarde, jsem tvůj největší fanoušek. A přijde mi zpátky dopis, kde bude prostě doslova jenom si retard. Sir Maynard, you are hereby invited... Mira, Lady Marjorie sent me to pick up the letters. Co ti je, ona by mě doslova vyrušila. The man's breath smells like a brew house. I was hoping I'd catch you at something slightly more exciting. Co? A love letter, perhaps? Aha, okay. Or a declaration of war. I know you're very busy with Lady Marjorie and all that's happening with your family. But I was hoping we could talk. Nejhorší ending kvůli LARPů. If you don't mind. Čau, s jakou ženou seriálu Hra o trůny by si radši měl milostnou aféru? S Ygritte. Jako víš co, normálně nejsem na zrsky, ale ty vole, tadyhle byla prostě... Já jsem si představoval, jak musela smrdět. Ne, počkej, to není dobrý začátek. Don't worry, it's... We really should get these letters sent first. Do you need any help with those? I've got them. Já reálně si myslím, že Sás je ještě horší emotikon než Pog-O, když s tím označíte někoho. Však se koupali v té jeskyni před sexem. On jí doslova vylízal, ještě než vlezli do té koupele. You might be new here, but you're in my spot. Kámo, co to je za 2metrovýho borce? I think we'll get along fine. Most of you will be dead within the year. Frostfinger and his bloody speeches. If you want to survive in the Night's Watch, listen close. You know why I got sent to the wall? The wall was erected over 8,000 years ago to defend the realm from wildlings. Had this girl I used to fuck now and again. Face like a queen, tits like a whore. Okay. Turned out she was married to some lordling. He tried to stick me with this. To je dobrá kudla, kámo, to mi šlapkají na to jí čepely, to je cool. I stuck in him instead. To je debil, mě Shut up for once, will you? What's your problem? I'm sick of Finn bragging about all the girls he's fucked. Ne, mě to baví, mluv dál, já se budu představovat. Fucking potatoes. Potatoes? Ty mrdáš brambory? You fuck potatoes? What? No! I stole them. That's what got me sent to the wall. Nobody cares, thief. Můj život je brambora. Furt někdo mrdá. Cotter the potato fucker. Bramboro shoot. Boy, my sister was hungry. Sigra? Something for your sister. Hey, don't fucking talk about my sister, all right? Leave him be. Who in seven hells is talking back there? Držte hubu, nesničujte. Čet, držte píču. Třičky. Tuttle. Who was it? Sorry, sir. It were my fault. Já to hodím na sebe, bez jsem hrdina. Covering for your new brothers already, are you? Ne. Garrett Tuttle here wants to be a ranger. Kurva. So we can go north of the wall and die on some wildling spear. Petrník za 33, děkuju. Doesn't mean shit. Čet, mě reálně dnešní stream připomíná, a nevím proč, jak kdyby byl rok 2014. Nebo ne 14, ale třeba 17. To má jako zvláštní nádech prostě hry, tím jak je stará, 10 let zpátky. A i tady hraju, ale hraju jako poprvý. So today you're all gonna show me what proč automaticky skáčete k penězům, chat? Shoot a bow. Are you strong? Those who do well might just survive. The rest of you. Chat, vyloženě mi nejde o peníze, jde mi o vzájemnou lásku a respekt. Bet chest! Go on, get started. Pane bože, to je John Cena. Best of luck, Tuttle. Chat,
Chat. Musí být dialogová možnost, že mu řekneme, že nic neví. To bude extrémně funny. Here we go. Again. You know nothing, Jon Snow. See those dummies? Those are Thens. Come to eat your brains for breakfast. Proč tak malej oproti tomu zmrázovi? Ten mráz buď má 2 metry a je to basketbalista. Ok, teď už vypadá, že jsou normální. Jdeme si potrénovat. Předveďte své bojové schopnosti, tak jo. Take that! Take that! Watch your bloody tongue! You! Grab a practice sword. Ček už makám. Který se mám vzít, chat? Plot twist, je to jedno. This one should do. I'll be sparring with you today. Remember, these blades are dulled, but a sword's still a sword. Good luck. A sword is a fucking sword. Ani jeden nemysnu. Come on, keep at it. Bam! Čau, to je go-go. Well fought. Get off me, you bloody ox. You got lucky. Jon Snow vypadá tak divně. Taký uncanny efekt. Proč vypadá tak divně, chat? Máš názor? Nepotřebuje Janko Sněžík nějakou ryšavou čupku, lebo se hlásím. OK, Vaneso, jakoby to, že tady jsou doslova 12letý nadržený, protože je léto prostě přes chat, to je jedna věc, ale reálně musíš to podporovat? Musíš to prostě enablovat? Castle Black. So this is home now. Home. Čau Vojtás, mám krizi středního věku. Počkej, teď jsi Lama 95, to znamená, že jsi jako o rok starší, jak já, máš krizi středního věku. Tuttle, I gave you orders. So what are you doing up here? Sorry, sir. I'll get back to work. Sám měl 95 holek? 95 je věk. That's the door to the mess hall. Wish they'd serve up more than stew. Nebude nic jiného, bude jenom polívka. Cože mám teďko dělat? A co mám ještě dělat? Ještě mám dělat kušostřelbu. You're doing that all wrong. To je idiot. Have these where I... Bro, to je fuck to je actual retard, chat. Mance Raider will shit himself when he sees you coming. Let me show you. Když do toho tady takhle tam dáš. Not so easy, is it? Ale... Bloody recruits. To fakt nešlo. Alright, let's see if you can aim worth a wildling's arse. Shoot the targets I tell you. Chat, vyloženě, trefím všechno, first try. Sleduj to, přímo do černýho. Let's start easy. Middle dummy, center of the chest. Ježišmarja, to je tak jednoduchý úkol. You can follow orders at least. Next bolt. Left target, head. Good. Výjíždí myš, vyloženě z té hry. Mě prostě výjíždí myš z té hry. Já když kliknu, tak mě to odklikne z té hry. Not bad. Center, between the eyes. One less wildling. You hit all of them. Nicely done. Děkuju, bratře. Thank you, laddie. Šéf se na mě kouká a říká si, pane bože, tohle chlapečka si vezmu k sobě do pokoje na noc.
Protože tady nejsou u stěny, nejsou žádný holky. Čet, kdybyste byli do konce života poslaný, abyste byli strážci, prostě tady na stěně, abyste byli oblečený v černý a nesmíte prostě a jednoduše mít sex, OK? Jste prostě, no v celibátu musíte tady přeorientovali byste se na chlapy, abyste měli aspoň nějakou sexuální rozkoš, nebo byste prostě doslova do konce života neměli sex? Aye, he is. That's why I took this. Swiped it right off him. Don't tell, alright? Kámo, to je jeho kudla. Take it kindly. Give it back to him, Cotter. Are you mad? That's the last thing I'll do. Chodil bych do krtkoměsta za šlapkama. Nevím, co bych dělal s mladou šlapkou, to bych radši píchal se starým Petrem Hápkou. Kdyby tam byl aspoň nějaký dobrý fanboy, nevidím problém. Strčil bych ho do pochy od meče, ha? To je horší jak Pringles, či ty byla? Can't wander off now. Not a Frostfinger watching. Mráz dohlíží, děda Mráz, ty vole. Peking. Na Černém hradě bych šukal jedině sněhuláka. Dobře, čo? Co ještě mám natrénovat? Sudy jo, já musím přesouvat ty sudy. You there, recruit. Scrawny, aren't you? Jak vychrtlej ty vole, děláš si prdel. What's in it? It's pitch. Dump it off the wall and it'll burn the wildlings down to their fucking bones. Right. I can do this. Byl to jenom dotaz, co tebe dělá jako úspěšného člověka, dávku motivace každý den, co ti přináší štěstí. Co mě přináší štěstí? Hele... Teďko momentálně... Lidi okolo mě, kvalitní, který mám rád, se kterýma stojí toto trávit čas. Nějaká práce na sobě, jako výsledky prostě to, co jako kam zvládneš, jako jestli zvládneš aspoň trochu posunout jako svoje tělo, nebo jestli jako to, jestli jsi sračka. Že nějaký jako fyzická námaha, která potom se po ní líp relaxuje, dostaneš nějaký šťavnatý hormony, dostaneš dávku. A dobře odvedená práce většinou tady, co se týče streamingu. Jako to, že to někam posouváš a povydáváš, pokračuješ. No a teďko docela jako přes léto i nějaký kvalitní relax, od filmu až po nějaký výlety nebo sessions. Takže tohle to jako tyhle ty 3 věci, teďko tyhle ty 3-4 věci jsou teďko jako momentálně mě baví velice a víceméně jako tvoří nějaký pilíře toho, co to. Kvůli čemu má smysl stávat víceméně. Ty vole, já to pustím, chat. Kamo, já jsem jako opad, když nesl toho panduláka. A teď ho dropnu sousedovi na hlavu. Cože? Ty vošouste! Já to neudržím, chat, já to actually neudržím. Don't hurt yourself, Tuttle. Zmrde, já to jsem ti chtěl vrátit tu dýku, ty skurvisinu, pojď sem, vole. I'm thinking steward for you. You can help Frostfinger wash his cock. If the thing hasn't frozen off. Fuck off, Finn. Bloody ass. Mind your language, Carried.
Už nemáš dýku, kreténe, mrkni se do kapsy. You're pathetic. Fuck off. You didn't even try. A crossbow is a coward's weapon. Besides, I could hit that dummy from here with my... Where is it? Where the fuck's my knife? If someone has it, I'll cut their fucking balls off. Maybe someone stole it. Who the fuck would have... It was you. What? You little fucking thief. It weren't me. Finn, don't. Give me my knife. I don't have it, I swear. Out of my way. Garrett, do something. I fucking warned you. Bro, já jsem vyloženě tank téhle skupiny. I won't say it again. If you ever hit me again, I swear I'll... Hey, look. Fight! Fight! Yeah, get Here it! they go again. Here we go again. Blocked! Damn! Ale ne. What is going on here? He stole my fucking knife. No, I didn't. And Garrett defended him. The last thief I caught no longer has hands. I swear I don't have it. He must have hid it. And you? I expected better, Tuttle. Děláš si prdel. Instead I find you doing this. On your first bloody day of training. Sir, Not another word. You clearly need a few days scrubbing the latrine. No! Frostfinger, I need another man to top the wall. Fine. Let him freeze his balls off. Já to beru. I'll deal with this one. Get off! Mind your fucking manners. You, come with me. Sweet, chat, jdeme normálně jenom já a John s nich výtahem nahoru na vyhlídku lásky. Ty budeme spolu tančit ve výtahu jako ve Wolfenstein Youngblood. I love King's Landing in the Čet, já potřebuji chcát, budou tady nějaký důležitý příběhový rozhodnutí? You used to love this place. Neměli by být, ne? Remember, we'd come listen to the musicians in the evening with Lady Marjorie? You're right. Okay, to stíhám. It's beautiful here. Just through here. What are you doing? You'll see. Queen Cersei's finest wine. Come on, sit down. Relax. Nobody will miss it, I assure you. A little won't hurt. It's just wine. I promise you, we won't get in trouble. Suit yourself then. So, Well, I just... Minul jsem něco? I'm not very good at this sort of thing. Listen, if I tell you this, Mira, you must promise to keep it to yourself. You can tell no one. Musela si minul lesbický sex. But I need you to promise. Já si nalejvám pití! You could say something. Just, please, keep it a secret. My mother was a handmaiden to Lady Olenna for many Bro, years. Lady Olenna je nejlepší charakter, kámo, z Game of Thrones. Became pregnant.
od té série, kdy tam je, dokud neumře. To je absolutně ruthless. To je vyloženě, ona je dost možná jediná postava, která dokáže vést konverzaci s Tywinem Lannisterem a grillovat ho stejně, jako on grilluje ostatní. I don't want to hide from you as well. What of your father? Who is he? I don't know. My mother died not long after my birth. Who else knows about this? Měl jsi to pauznout. Lady Marjorie. Diagnózu, měl bys, vole, měl si. To už je v minulosti, už si nic neuděláš. Důležitý je, jak posereš svoji budoucnost. Sera Květinková? Ne. Ona právě zmínila Ramonu Květinovou. Did you have someone in mind? Someone you'd wish to marry? I'd have to convince Lady Marjorie. Měl si koupit Bitcoin? No, třeba v listopadu 2021. Byl určitě dobrý čas, prej. And I was hoping that maybe sometime when she comes to you wanting to talk, you might suggest she talk to me instead. Jak už jde za 41 měsíců si homí. Coming from you, it's sure to mean a lot. Of course, Sarah. Thank you, Mira. Thank you. Jasně, bestie. Tak když jakoby 3krát říkám otazník, teda 3 tečky, tak pak samozřejmě ji potahám. I know your family's troubles. Proč 80% zpráv v chatu má frajček? Reálně mi přijde, že tam je jedinej. Your father. You sure you won't have any? You look like you could use a drink. Proč se mi spě furt to pití? Je to společenský nátlak? A conspiracy of handmaidens. Lord Tyrion. My lord. Ladies, what have we here? Lord Rizlion. If you mean to drink from that flagon, you're going about it the wrong way. We're just enjoying the sunshine. Is that what they're calling wine these days? Not the finest Arbor Red, but a favorite of my sister's. Quite expensive for a handmaiden. I'd be curious to know how you got hold of it. Since I'm certain my sister didn't give it to you. I took the wine from the cellars. Aren't you full of surprises? I suggest bringing cups next time. There are risks worth taking. Stealing wine from the Queen Regent isn't one of them, especially if you wish to have an alliance with me. Things have changed. My father has recently taken an interest in Ironwood. Most of the Royal Navy went up in green flames. It must be rebuilt. He insisted I handle things myself. I'm on my way to meet representatives of Lord Whitehill. Lord Whitehill? He's hired a pair of merchant lords to broker for his house. It would seem Lord Whitehill wishes to sell the Ironwood right out from beneath your family. I don't know much about the man, but judging by his up-jumped sellswords, negotiating with him won't be pleasant. You can't trust Lord Whitehill. I don't intend to. Come with me. These men think I have no choice but to deal with them. Imagine their surprise when I bring a Forester to the table. To budou extrémně, ano, budou super nadšený. My lady? My lady? Jo, to je druhá epizoda. We've been waiting here for an hour. Andros, be kind. Courtesy in a merchant. Like finding gold in your chamber pot. Apologies, my lady. Who is this? Some girl you've brought for entertainment? She's a lady, Lord Andros. My name is Mira Forester. To je Telltale, no. Mira Forester? Why are you here? A fair question. We were told we would be speaking to Lord Tyrion alone. Perhaps you should ask Lord Tyrion. I asked you. Andros. She's here for the same reason you are. Ironwood.
I'm sorry, Lady Mira, but we've already spoken to Lord You Tyrion. spoke, I listened. Lady Mira has since persuaded me to consider her offer first. Now, if you'll excuse us... You're going to dismiss You can't do this. I assure you I can. This is a mistake, my lord. I don't think so. Lord Whitehill will hear of this. He's not a man to take such matters lightly. There's no need to make threats. You have no idea. I don't think so. Lord Tyrion. Lord Tyrion, do let me know when you've come to a decision. I'd like the opportunity to change your mind. Lady Mira. Good day, gentlemen. Telltale Batman nebudu určitě hrát, Walking Dead jsme hráli celý. Nedávno. Během covidu jsme procházeli. What did you have in mind? My lord? Na jaře minulý rok, na jaře 2022, když jsem launchoval Top do hrnky, tak to, tak... Had a reason for coming here. I jsme know it procházeli wasn't just to Definitive entertain Edition. me. Kompletní Telltale, Walking Dead. Help me stop the Whitehills. Well, the quickest way to strangle your enemy is with his own purse strings. 2022 Say the bylo Crown 10 let agrees zpátky. to buy Určitě ne. Ironwood solely from you. Lord Whitehill will be left in the cold. If he wishes to sell to the Crown, he'll have to do so through your family. You will have him at your mercy. Musel si raid plus 10 botů. OK, chat, kdo je doslova jenom komputerový program, který má dělat iluzi toho, že tady jsou nějací diváci, napište smiley face. Nyní. Já nestíhám klikat do píče a nestíhám ani číst. That may come sooner than you think. However, I know your house needs this. Proč píše Vojtovo hluché ucho smiley face? Co to je za nick? I'll consider the arrangement. Of course, you'd have to do something for me in return. Uh-oh. Don't worry. The terms will be fair. Whatever it is, I'll do it. I just asked you for an open favor, and you agreed as if I were inviting you to tea. You're either very brave or very foolish. We have an understanding then. Thank you, my lord. This will either be very good for both of us, or very bad for you. For your sake, I hope it's the former. Jak říkáš, funny malý mužičku? Jo, tady ty chaptery jedou rychle v té druhé epizodě, to bude asi kratší. Velmi opatrně se They were headed for the main gate. I know another way. Batman od Telltale je dobrý, ale reálně pochybuju, že by jako tady kohokoliv bavil. Nemám na to, a plus já ani sám na to nemám nějakou náladu. That's why you're here, isn't it? To hire one. Jako mám tady jako prostě vodost víc, jako i hromadu jináčích her, který bych radši zahrál. Tales from Borderlands nemám ani nějak chuť. Beskha can lead them. What? She's stronger than most knights in Westeros. This is your fight, Asher. Your family. None of that matters without sellswords to hire. And all the companies around here are engaged. Třeba Mass Effect? Rozhodně ne Mass Effect. What about Croft? One-eyed Croft with the second sons. Druzí synové, si vole, tam je ten týpeček, který ho vyměnili, herce, mezi sériema. Sure he hates you, actually. No. He'll help us. I'll make sure of it. And how are you going to do that? We didn't part on the best of terms. I'll be charming. Right.
Quake 4 můžu zahrát v pohodě, akorát mě sere, že ten český dubbing tam jde jenom v případě, že ta hra prostě bude vypadat na hovno. Už to nejde zkombinovat, aby ta hra vypadala dobře a zároveň měla český dubbing. Wait, Marine? Shit. What? Unfinished business there. I don't want to talk about it. We can't afford any distractions. It's not your problem. It'll be fine. I promise. It's fine. I trust you, Beskar. I shouldn't have said anything. Ten dubbing český nefunguje v tom Quakeu 4. Tam nefunguje ho tam dát. Když na to použiješ komunitní peče, který vylepšují rozlišení a tohle všechno. Just one more we'll have to kill later. Let's go. You did well back there, Asher. Beyond Two Souls You acted like a true leader. Telltale. You two can talk about it later. We need to get out of here. They won't stop looking for us. It's a long journey to Marine on foot. I hope you're ready, Asher. It won't be easy. Let's just get that army. I'm ready. Good lad. Either we cross the narrow sea with an army at our backs, or House Forrester will not survive to see winter. Někdo byl v mém pokoji. Nějaký zlodějíček, nějaký Tomáš Lupič Mrtka. Vojta hraje hry, aby vy jste už nemuseli. To byla reference na Nostalgia Critic a ten to dělal filmu. Křiknout na zloděje, vtrhnout dovnitř, nahlédnout. Čájem píknu. Just a peek. Tady to rozbil a tam mi nechal dopis. Já hraju hry, protože mě baví. Mám asi 100 na PS4 a PS5. No. To asi každý, ne? Jako bylo by divný, kdyby si hrál hry, protože tě nebaví. Forsen, dík za 1.30, já zrušil předplatný a mám ho tu, WTF. On neví o tom novém updateu, co platí od tadyhle z toho roku. Že když tady dáš Saba nebo Prima, tak už nejde zrušit. Že to je celoživotní předplatný a dokud budeš výdělečně činnej, tak ti to bude strávat peníze. Kámo, nejlepší nová funkce na Twitchi. Doma reálně ty to prostě zajistilo prakticky ty vole rentiersko. Doma je důchod doslova jenom za tady první půlku tohle roku. Everything's still here. Mi vyloženě jenom nechal. Jenom ten dopis. Stačí změnit kartu. Skutečně si stačí jakoby kliknout na zrušit předplatný, ale jakoby to by nefungovalo s tím vtipem. Že? The letters from my family. What would someone want with them?
was someone going through my books. Hail to the king. Dobré, pojďme to přečíst. Johnny, dík za Kiliáše. Čet, víte, že každý donor dneska jde do malého točalera o 2 hry, které si můžete sami vybrat. Třeba si řeknete, ano, dneska bych chtěl Nekoparu 4. Já bych chtěl třeba Forspoken. Míra, proč tady nechává dopis Mírovi? Co zase udělal ten Magor v hospodě? I have information that will aid you with the imp. Meet me in the gardens at midnight. Aha. Crime Boss Rock A City není na Steamu, bohužel, tam bude až za rok, myslím. Ta chvíli v této zemi si ta sap nekoupíš ani rohlík, tak o co jde? Nechápu, promiň. There's been no news from Mira. She may not have found a way to help with Elena. We'll be fine, Mother. I pray you're right. Lord Glenmore's army could keep us from ruin. But Elena must still agree to the marriage. My lord, you might remind Lady Elena that in terms of lineage, you are still very much a man. Maester? What I mean is, if the two of you wanted to Jak byste to vy mohl vědět, že jsem chlap? How would you know that? I just meant that since there's no obvious damage that... Enough! Počkat, on mi tvrdí, že jsem breedable? That you'll want to see gentleness in you too. I don't mean to burden you with unwanted advice. Thank you, Mother. This advice well taken. I'm just so glad to see you home. My lord, she's here. Chat, musíme riznout tu typečku. Já se s ní musím oženit, jinak nebudu mít podporu dalšího rodu. Chat. OK, teď potřebuji chat. Ej jo, chat, poslouchejte. Chat. Potřebuju teď reálně vaší brain power. OK? Potřebuji vaší brain power. Musíme teďko společným questem riznout tadyhle tu paní, která přijede. OK? Chat. Musím vybírat ty nejlepší odpovědi. Jdeme na to. Což bude hnusná, tak to musím udělat pro rod. Jde o tu armádu. Wow! You look. Já vím, je ze mě hezon, to je nejvíc risk, že jo? I know, I'm unspeakably handsome. I see you haven't lost your sense of humor. No, just 2 limbs and half a face. Bro, ok, chci s nimi děti teď. Je v místnosti 5 vteřin, už ji chci oplodnit. Teda, místu armádu. Ok, chat, start máme dobrý. Here we are. Vypadáš překrásně, Eleno. Chat, Rhys, hnedka, druhá odpověď. You look as beautiful as ever, Elena. Oh, thank you. Netlačím na pilu, chat, děláte si prdel. My father suggested I wait, but Chat, neraďte medvědu grizzlymu, OK? Your brother's name day feast. We danced until the sun came out. Teď to troubuje. But now your house prepares for a funeral. And you... Tell me the truth, Roderick. How are you really? Prej kvůli válce na Ukrajině máme nejdražší potraviny v Evropě a po pár dalších úsporných balíčcích může stát rohlík jako chleba dneska. Budou nám tvrdit, že když bude euro, že pak bude líp. Kořínku, reálně, jak ses tam do prdele, ty vole, dostal? Od té části, že tady, ty vole, jsem já udělal vtípeček, že týpečko, že nejde, ty vole, zrušit sap. Můžeš mi říct, jak jakoby se během 2 zpráv dostal od nejde mi zrušit sap na rohlík bude stát jako krajíc chleba. Bochník chleba. Bro. And please, be honest with me. I don't mean to pry, but... I'm getting better every day. Might be a while before we dance again, though. I'm glad to hear you're recovering. So much has changed since we were children.
playing hide and seek in the grove and... You're so easy to find. You always hid behind the same tree. Maybe I wanted you to find me. Oh. Čet, má mrdavý oči, já to vidím, kámo, má mrdavý oči, má mrdavý oči, já to vidím, vole. But Roderick, I need to ask you something. When I arrived at Ironrath today, your courtyard was filled with drunken soldiers. White Hill soldiers. They said some terrible things. The White Hills are your oldest enemies, Roderick. Why are they here? Hnedka ti to povím. Has something happened? We weren't given a choice. Those soldiers are here at the orders of the Boltons. That's horrible. Roose Bolton must mean to occupy Ironrath. No, he just wants to assure our loyalty. I'm going to be honest with you, Roderick. I have always looked forward to our marriage. But in light of all that's happened to your family... My father is questioning the wisdom of our betrothal. No! He wants me to call it off. No! And what do you want? I've been asking myself and the same question. question. And what do I get? And frankly... For my baby. Don't care about your scars, Roderick. I love the boy you were. And I can love the man you are. But my family can't get drawn into a war with the Boltons. They're the Wardens of the North. And they flay their enemies. You and I can overcome anything. I once thought so too. But I have to be practical. Lena. It doesn't matter how we feel. How can I ask my father to risk everything? Even for you. Because I love you, Elena. Roderick. I wish that was enough. I'm sorry. Fucking women, man, am I right? Family. I'm going to tell father the betrothal is off. What the fuck? We can delay the announcement. It'll give you time to get your affairs. Kamu, jak jsem tohle mohl trounout? Deepest apologies. Jak jsem tohle mohl trounout? My lord, I tried to stop him, but he... So, the rumors are true. You have no right to just... And if it isn't Elena Glenmore? You're not still marrying into this wretched family? My father has not yet made a decision. Well, for what it's worth, you can do much better than this cripple. And my son Griff needs a bride. What do you want, Whitehill? What do I want? Ask your mother. She invited me here. That's not true. I sent a raven to Lord Whitehill about letting Brian attend the funeral. But I never expected him to barge in like this. Oh, she practically begged me to come. Of course, I'd want the same in her position. The youngest son hung to mourn his dead father and brother. If you've hurt Ryan in any way... Spare me the threats, Roderick. He's fine. I just want to be certain that you know your place. Lord Ramsay ordered your family to obey my soldiers until my son Griff arrives from Harrenhal. Ty vole, ještě on je v Harrenhalu. I hear you're ordering them around and keeping them dull on wine. It makes me start to question your obedience. Lud, enough of this. Fine. Let's talk this through. How about I talk and you fucking listen? Pokusili jste se nějak dohodnout. 3 tečky. Here's the idea. We're going to make a fresh start, you and I. Your brother Ethan called me Craven, but you're a different man entirely, aren't you? So, if you want Ryan at that funeral, show Lady Elena you respect your betters. Kneel and kiss my shiny ring. Just do it, Roderick. Ona řekla, ale že mám být practical. Ona řekla, že láska nestačí, že máme být praktický, diplomatický. To znamená, že by měla ocenit to, že tohle s tou udělám.
Na druhou stranu, kdo se v tom do prdele má vyznat, že jo? Please. It means nothing. And we'll get to see Ryan again. Go on. Neocení to. Get on your knees. Co mám udělat? Chce chlapa, ne sračku? OK. Roderick, please. I'm not kissing your ring. Do what you must. Fine. I'll just tell Ryan you didn't want to see him. No, please. And because of your defiance, I'm taking what should have been mine in the first place. The other half of the Ironwood Forest. You can't Ramsay do that. Snow I know what Ramsay said. I'm saying something else. As of today, I harvest ironwood from wherever the fuck I please. And you can't do a bloody thing to stop me. Would you defy an express order from House Bolton? I've known Roose Bolton my whole life. As long as he gets his ironwood, he won't care. Well, ten bude na straně, až Lannisteri řeknou, že od něj nebudou kupovat. Ne, já si musím to zahrát dobře. V King's Landingu. Oh, by the way, my men have a name for you. Roderick the Ruined. Já už myslím, že bude Roderick the Broken, ale to už má Bran, takže nic. He's always been a brute. I'm just glad you didn't submit to him. Ej jo, chat, dík za radu. Actually jediná rada, kde prostě jste měli dobrý. That we've abandoned him. I couldn't kiss his ring in front of Elena. She would have understood. Ale piču by pochopila. Kamu jednu ženskou se uspokojila, další mě jde zmrdat. Story of my life. My lord, are you well? U 7 skurvených pekel, musím to ze sebe dostat. 7 fucking hells. Já neuspokojím žádnou ženu. Počkat, co? You can't be fighting with the other recruits. You need those men to have your back. There's enough out here trying to kill us without trouble amongst our own. You're right. Máš pravdu, samozřejmě. I'm Garrett. Frostfinger told me about you. Seems to think you might be trouble. He won't stop bothering me. You were a squire. He thinks you have potential. He said... Chat, nemůžu mít sex s Jonem Snowem do prdele, když teď myslí jenom na Ygritte, vole, v té části příběhu, idioti. But the twins? Yes. I still don't understand. 3,000 men, and not one could save my brother. Why didn't anyone fight back? Why didn't they rally to their king? Nobody was expecting it. One minute we were drinking and telling jokes, and the next, the Freys cut us open. Those cowards. Couldn't face Rob like men, so they stabbed him in the back. Hail to the king, baby. They couldn't even give him an honourable death. Let him die fighting. Your brother would have won the North's freedom. He deserved to be king. He was good at it. He was good at everything. Now the Freys command Riverrun, and the Boltons are Wardens of the North. After what they did. It's not right. They murdered my family. I should have been there. I keep thinking if I'd been there, I could have done something. Robko, jí 17, díku, kamaráde. I'd be dead too. Whatever I once thought, my place is here. With the Night's Watch.
those here who will hate you for who you are. Southerners who will call you traitor. Northerners who will call you craven. Přesně, Some won't even have a reason. They'll hate you anyway. You can't do anything about it. Trust me, I know. Why would they hate me? You're different than them. Most of the men are criminals, forced to take the black. You were a squire for a noble house. O můj bože, to je Salem Koch z Infinite Warfare. Ty vás jsem vůbec zapomněl, že Jon Snow byl v Infinite Warfare, no. Ještě s tím, s McGregorem. I felt the same first time I saw it. I heard you want to be a ranger. Why? Why risk your life out there? I want to protect House Forrester. You'll protect them by doing your duty here. Not many recruits want to be rangers. They'd rather stay here where they think they'll be warm and safe. But Mance Raider marches on the wall with 100,000 wildlings. I've seen them for myself. Jo, budeme se scházovat sudy. You won't like most of them, and they won't like you. But they're your brothers now. Can you stand with them? Can you see past your differences? I'll stand with them. Glad to hear it. I'd say you'll get used to the cold, but you won't. Come on. Better get by a fire, or you'll end up like Frostfinger. Noční schůzka o informacích. Oni řekli, že se tady máme potkat, protože mají info na Tyriona, který by mi mohl pomoct. Bych zablokoval. Prodej Iron Woodu. Šeli se nestane nic špatného, když jsme na konci druhé epizody. Where are you? Shirley. Třeba nemůže někdo umírat na konci každé epizody, tolik lidí zase není v tom rodě. Že ne? Že ne? Fucking birds, man. Where do you think you're going? At this time of night. I was just headed back to my room. It's a little late to be out, isn't it? In it. Do you know what this uniform means? It means you serve the Lannisters. So, you best get yourself back to your chambers. And I mean, now. If you don't like it, you can take it up with the commander. Můžu nějak změnit váš názor? Did you not hear me? At ease, Lucan. The lady is with me. Yes, sir. Toto co přišlo za Rizzlera? I hope he wasn't bothering you, my lady. I'm Damien. Thank you, Damien. It was my pleasure. You got my note. That was you. I'm very glad you could make it. I've been wanting to talk to you for quite some time. Perfektní hairline. Why all the secrecy? If you wanted to talk to me, you could have asked. It never seemed the right time. I am sorry about this, Mira.
But you've made enemies of the wrong people. A kdybys neměl hlas jak Alzák. A handmaiden should know her place. What people? I'll make this quick if that helps. I'd hate to see you suffer. Proč se snažím sám sebe zabít? Haha, teď nebudeš muset už škrtit. No to fakt udělá! Vypíchni mu v oko, vyrvi mu vlasy. Dobře. Ne! Nech toho malýho cigána. Kámo, musím ho zachránit. You? Já nevím, no, jakoby já jsem doslova ve hře na 2 minuty a instantně umřu. Co to o mě říká? He said I'd angered the wrong people. So, someone sent him? What are you doing here? I heard yelling. You did what you had to do, Lady Mira. You had no choice. I need to get back. Someone might see me. I'll take care of him. I know a few places in Fleabot. No one will ever find him. Good luck, and be careful. Thanks. Everything all right, sir? Proč běží s tou kudlou? Where are you? Ty vole, mám si ji vzít sebou, nebo jí schovat, chat? Nechat dýku z tebe, zahodit dýku. Aby tady ji najdou, ty vole! Ale otisky prstů neexistují ve středověku. Ale otisky prsou ano. Jo, a můžou se třeba otisknout na můj obličej. Wakanda posture. Komu tam lidi ležej mrtví, ty vole, na hranici a týpeček. Jo, Wakanda forever. Hello, Roderick. Sir Roland. It's been a while since we've met. Yes. Last time I saw you, you and my brother had almost started a war. Your father wanted to murder Asher for your little love affair, remember? That was a long time ago. May we speak privately? Kamo, proč nejsem se svojí sestrou? Teda, jakoby, víš co, tam jsem to trošku trounul. I came here because I know how hard these past few days must have been for you and your family. I know my words probably mean nothing to you. Thank you, Gwyn. I'm so sorry, Roderick. Your brother didn't deserve this. Neither of them did. Listen. I know my father is intent on using Ryan as a hostage, but I think you deserve some news of him. I know it's little consolation, but if I can offer you this, it's something at least. So you have news of Ryan? Yes, he's well. Not happy, but just know your brother is safe at High Point. I'm looking after him, but... What? The other day he said something that made me worry. He asked me if his father died because he was a coward. He asked if he was really a thief and a traitor like my father says. Můj malý bratr propadl dezinformacím a propagandě. I thought you should know. Please help him, Gwyn. Don't let him believe what your father tells him. I've been doing my best to set him right, but he is only a child. He feels forgotten, alone. He's waiting for his family, but every day my father tells him they will never come. That they've chosen their pride over him. And with each passing day, those words start to sound like truth. We all think of him every day, trying to find a way to bring him back to us. Will you tell him that? Of course. But if you truly want to bring Ryan home,
This war has to end. Ano, jistě, prostě ukončí válku. We don't have to be enemies, Roderick. Je to příliš jednoduché. Hello, Gwyn. It's good to see you, Talia. I hope I can count on your discretion. Má z toho Facebooku. Roderick, you should speak to Mother. Kámo, tady u nás byl na Facebooku, ale jak ho ty vole unesli a teď ho má jako rukojmí, tak ho pustili jenom na kontakte. Takže je teďko doslova na ruském Facebooku, kamaráde. Tam leží ten průser. Gwyn may be able to help us. It's happening all over again. I can see it. My father's house was once mighty like this one, but his loyalty to the Targaryens cost us dearly. I watched as countless of our kin fell, saw our lands destroyed, everything we clung to was ripped from our hands. I can't watch that same fate before this family. Our house. My children. They will take everything from us. That must have been hard for you, losing them. And yet it does not come close to losing Ethan. You must be ready to defend us, Roderick. Your body may be damaged, but your spirit must be like iron. You let nothing stand in your way, do you understand? If you have to murder every last Whitehill down to the babes in their beds, no matter what, you must do it. Promise me. I will kill anyone who stands in my way. I will do whatever it takes. Remember that. You must be ready. Promise me. We will be ready, Mother. Mira, Asher, No, even mama Garrett, je they nějaká, all mama stand je with us. cold. We are strong. Yes. I suppose we have to be. Would you say a few words, my lord? Čekaj, teďko přijde můj proslov, jo? Sledujte, ten bude fakt dobrý. My father. He was everything. Everything I ever wanted to be. Oni mě radši nenechali He vybrat. showed me what it is to be a lord. I never knew better man. Vidíš, důležité je nechat to prostě, čím méně slov, tím líp. I'm sorry. I love you, father. Ethan, my little brother. Kámo, já teď nemůžu přestat myslet na to, že má prostě Wakanda forever. When I left, he was just a boy. But when his house needed him, he rose to the task. Prostě mi dali takový brain rot chat. Není to tak horror, ne to tak špatný jako ten TikTok brain rot, ale... We honor Lord Gregor Forrester, my husband, my love, and our Lord Ethan, my sweet little boy. But now is time to say goodbye. Father and son are returned to the earth, to the ice. And from their sacrifice, new life begins. Iron from ice. Iron from ice. Koho máme zapálit prvního? To je důležitá volba. Už ten oheň modrej. Mají Magic Fire, jak v Dragon Age. Pro pan Butan Iron Wood Torch. From
ice we forced is born, to ice we all return. Father, brother, I've sworn to guard this rest you've earned. I'd bare my neck to wail in pain and swim the shivering sea. Paint slavers bay in crimson rains to bring Ethan back to me. His final words, faced with the sword, cut short the bastard's breath. Take me as hostage, oh my lord. He saved us all from death. Fight on, Ethan the brave. Old gods bear steel with you. Our Lord might win a hero's grave, so iron rules anew. Still iron rules anew. Příště v Game of Thrones. What's going on? Roderick, you have to do something. Lord Whitehill's son has arrived. Griff Whitehill means to torment us. Nothing worse than a fourthborn with something to prove. It was bad enough when it was just the soldiers. We can't live with them under our roof. Form up and follow my lead. You'll be taking your vows. You too, Tuttle. Time to start proving you're a brother. Brother? Oh, the things we do for family. I wonder sometimes if it's worth it. All the sacrifices. Enjoy the wedding. How much further to Marine? A few days. If the Lost Legion doesn't catch up to us first. I overheard a couple of men whispering about the Lannister Guard. They're questioning people. Is there anything else we need to be worried about? What was that? From eyes we forced is born. Well, to well, eyes well. we all return. Father, brother, I've sworn to guard this rest you've earned. May kings and queens melt down their crowns up high on Aegon's hill. In floods of gold I pray they drown, for all the blood they spill. Man, sound the horn of winter. Ale nedáme už další epizodu, ty epizody jsou v průměru jedna je na 2 hodiny. Takže to bychom jako dokončili v 4:30 nejdřív. To je super pozdě. Mnohem lepší, co bych jako teda viděl, jako mnohem lepší volbu, vzhledem k tomu, že je dneska pátek. Budu chrápat, budeme ready a já přijdu na stream. Přijdu dneska na stream třeba v 7, protože dneska jsem se zpozdil kvůli Radovanovi a tomu dovozu a všemu. Že bych mohl dorazit v 7, dáme nějaký intro a můžeme to dohrát na jeden zátah. Můžeme to dohrát celý na jeden zátah a
sobotu, čili zítra už budeme hrát pak tu Remnant 2, protože zrovna bude vycházet v té Ultimate Edici, takže to krásně vyjde, že dneska uděláme delší stream, dohrajeme to a pak můžeme rovnou skočit na nový release s dohraným Game of Thrones. Je podle mě nejlepší možnost. Fight on. Ups. Třetí epizoda. Jak se jmenuje třetí epizoda? Kdo tam je? Dracarys. OK. Dracarysa. Jak se to vypíná?